Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno se vám hlásíme s pořadem Večery pod lampou, respektive hovory, protože si pohovoříme. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin Dukát. Martine, já tě tady vítám. Tak, už jsme opět zpět. Dneska jsme měli takový výpadek, protože nám tady vypadl internet, takže jste si užili hudební přestávku, pak jste si užili omylem jednu přestávku, kdy nám tady vlítnul jeden prázdný stream, kde se vysílalo ticho, takže ticho léčí, vážení posluchači. No a teďka si užijete skutečný rozhovor 100% živě, protože nikdo říkal, že prej ty pořady nejsou živé, že prej údajně. Takže Janičku Hruškovou tady vítáme, Jani. Dobrý večer, to jsem ráda. Takže jste měli sabotáž vlastně, že jo? No, my nevíme. Skoro. Možná, že ano. Musíme počítat se vším, ale došlo k tomu, bohužel nebylo to na našem přijímači, ani vysílači. Ani na vašem. Byl to provider, který měl nějaký technický problémy, ale naštěstí teda to spravili, pustili to, takže se tady to vysílání, teď víš, že bylo ohrožený, že jsme ti to hlásili, no jo, že to právě vypadá špatně, přímo bledě. Já jsem si říkala, jaký já to mám štěstí furt na nějaký takovýhle věci. No, ano, ano. Ty prostě přitahuješ smůlu, ale no, ale fakt mě to tak někdy přijde, no. Tak ji přetrhneme. Tak. Janičko, jdeme na věc. Já se tě zeptám, viděla jsem tě na Facebooku, bylo to takový opravdu povedený video, kde s nějakou s kapelou si zpívala, zřejmě to byl nějaký ples nebo nějaká zábava. Ano, na plese, a musím říct, že ti to super zpívalo, že jsem teda úplně koukala, moc se mě líbila. Tak nám něco řekni o té své profesi, jak se ti v ní daří. No, je to kapela z Náchodska, tady u nás, okolo z jedné vesnice. A tak jsem ráda, že mě oslovili a už spolupracujeme nějaký pátek. No a potřebovala jsem samozřejmě nějaké video, protože jakmile to nevidí internet, tak jakoby nežiješ. Takže jsem poprosila Káťu a ta mě přijela nahrát. No ale pak jsem scháněla další kšeft, to víš, s prací to není legrace. Volala jsem do jedněch lázní, kde jsem docela často vystupovala. A ta paní, ona je velice příjemná, ta produkční, ale řekla mi bohužel, že oni viděli někde moje video a že už má ona zákaz mě tam angažovat. Tak jsem si řekla, takže se tady vrací prostě manýry před 89. rokem, kdy prostě Kubišová nespívala, Petr Novák nespíval a tak dále. Tak no to dále. Máš takže pravdu, tam se vracíme. Podívej se na našeho prezidenta. No, jo, teďka mi někdo napsal, že náš prezident vlastně nebyl člen KSČ, byl člen KSČ, ale nebyl komunista. Aha. Tak já už teda opravdu nevím, jo, tady si hrajou lidi se slovama, tak samozřejmě, buď to seš srdcem komunista, no ale jednou vlezeš do strany, tak seš prostě jenom hajzl teda. V tom případě ano, to ještě je horší. To jenom pichcánek, přesně tak. No, to ale mnohem to teď horší. Letí, rozumíš, to teď letí, jo, hajzlové, pichcánkové, zloději. Ale víš, co mě živly, na čem jsem se zamyslela, i kdyby měli 50 miliard na kontě, i kdyby měli 5 jacht, 12 zámků na Loáře, přesto mají pořád málo. To jsou, jakmile otevřou ten chřtán, tak jsou prostě nenažraný a chtějí pořád víc a víc. Člověk si myslí, že když jsou bohatý, tak přece už nepotřebujou. Ne, naopak, chtějí toho víc a víc. A jak Volker napsal tu krásnou pohádku o tom muži, který chtěl i slunce. Ano, o milionáři, který si koupil slunce, nebo jak je to? Nevím, jak to bylo. Bylo to, samozřejmě to špatně skončilo, myslím. No, skončilo to dobře. Skončilo to. Jo, prostě, milionář to nakonec nepřežil, protože slunce svítilo a pálilo čím dál víc, až se vypařil. A takže je to tak tragédie, to končí. To všechno, co se tady děje. A bohužel taky jsem viděla tu demonstraci 11.3., co byla, to jsme si možná už slyšeli, a to tam byly odbory a já jsem se tak ti naprdla, protože tam byly odbory, Konečná, čili komunisté, SPD, Babiš tam byl, všichni tam byli vedle sebe, najednou všichni veliký kámoši, jakože teď do toho jdeme spolu.
ale když byl čas se spojit, tak oni nebyli schopni, ano, SPD a komouši se nemohli spojit, počkej, aby porazili tu pětikoalici. Počkej, Janičko, já mám takový pocit, že to bylo právě v gesci Reicha. Je, tak ne, tak to nebylo 11.3., to bylo někdy jiný datum. To bylo jiný datum. Jo, ano, jiný datum. To nebylo na Václaváku, to bylo u tam někde. U vlády někde. Jo. Pardon, já si to pletu, jo, protože to je jedna demonstrace za druhou a nic se neděje. A já jsem se tak strašně napadla, protože on tam Středula, nebo jak se jmenuje ten odborář, který stejně pro lidi nic nedělá, jak kandidoval. Kandidoval taky. Jak se jmenuje ten odborář, co kandidoval a pak to dal všechno? Středula. Středula, je to Středula, no. Že po Středuli nemůžete nic čekat, ano, protože Středula vlastně se to tak jako hraje. Ale dobře, dejme tomu... Globalistický, vem si, čí prospěch se vzdal v prezidentské kandidátoře hlasu. Najednou tam stojí vedle sebe Konečná, Babiš, SPD, tak já na to zírám jako blázen. A říkám si, no to teda jste přišli s křížkem po funuse, jděte do pryč, protože to mě fakt tak vytočilo. Já jsem tady s kámoškou jsme seděli a obě dvě jsme byli naprdnutý neskutečně a lidi jim to žerou. Ale dobře, dejme tomu, já bych jenom řekl jenom jednu věc. Já teda nevím, jak to na té demonstraci to, ale já bych teďka viděl, že když teda se nám tady vyloupil pan Reichl, který teda říkal, jak je potřeba, aby se všichni spojovali a že prostě už, že prostě žádný prostě tak nějaký útok, ano, žádný nedávky. To tady říkal. Budeme prostě, spojíme se všichni. A pak, když se mělo jednat o SPD, tak říkal, no ty by maximálně teda v některých věcech jako obecně, ale já bych osobně asi teda ne a budu čekat, až se tady objeví zase nějaký nový strany a my to prostě nějak dáme přes ten Facebook. Jak jsem říkal minule, tam je strašný problém, všichni to tahají přes Facebook. Mě by strašně zajímalo, když se tady objeví to uskupení, ta koalice, kolik teda dají do kampaně, jestli teda bude taky nějaká kampaň mimo internet. To jsou úplně stejné slova, jako používal Lubomír Volný. Budeme mít 21%, tak jako, jo, a takovýhle. To je, ale to jsem ti chtěla říct, na té demonstraci právě tam komunisti nebyli, že jo, tam on to říkal, že teda jako, že to nebude stranické a tak dále. Ale nicméně tam pak vystupovali pro místopředsedové, takže jako stranické to bylo samozřejmě, ale on tím vyloučil, že tam nebyli jeho konkurenti, nebyla tam Konečná, nebyl tam Pepa Skála a i ty další, protože to už ty spadaly pod strany, to už jsou vlastně straníci, takže ti tam nevystupovali. Tak takhle si to on si to takhle nadirigoval, i když pár týdnů, dva, tři předtím říkal něco jiného. Prostě je vidět, že se mu důvěřovat nedá, protože on o spojování vůbec nestojí. Jemu nejde o žádný spojování. No, tak on jde o to, aby si urval z voličského elektorátu ostatních stran a aby to pro, že jo, zaplatí si i ty statistiky, dozvíme se, že pro má 6% a podobně. Jo, takže takhle všechno si můžeš zaplatit. Já vám řeknu, o co jde. Jde o 1,5%. Že jo? Když se to málo podařilo Volnému, tak my ten Facebook trošku prostě nabustíme, aby jsme měli aspoň těch 1,5%. No a to nám bude stačit na to další volební období. No, ale je potřeba si uvědomit, že on je vlastně taková odnož trikolory, která je pro mě daleko důvěryhodnější, která má za sebou nějakou práci, už i v politice. A takže lidé, když se budou rozhodovat, jestli Reichla, anebo jestli trikoloru, tak já doufám, že dají přednost trikoloře, kde třeba pan Štěpánek, ekonom, takže pro mě prostě tady ty lidi jsou daleko důvěryhodnější. A co se týká toho, že demonstrace nic nezměnějí, podívej se, na Letný se konaly, já nevím, kolik to bylo, asi 2 nebo 3 demonstrace, milionu chvilek, přišlo jim tam údajně teda 200 000 lidí, samozřejmě tady se to nafukuje, že
Ale co jako, co zmohli? Nic. Jako, akorát tam pošlapali ústavu, nebo roztrhali ústavu, předvedli se tam jako náckové, pár kapel si tam vydělalo, no ty mezi nima nebudeš, Jani, to jako je jasný, ale oni to měli třeba i na Václavském náměstí a tam byl Honza Nedvěd, jo, kde já nevím, jestli to zpíval, jak zpívá, že nám lhali a teď tam... Ne, to zpíval něco jiného. Tam zpíval něco jiného, ale... Nebo něco takového. No, ale dobře, ale je to člověk, který zpívá takovouhle písničku, jo, že nám říhali a teď lžou ještě víc a pak tam jde, vidíš, to je prostě taková ta prodejnost, jako ano, on abych dostal to, prachy nějaký, na, že jo. Abych tak, to vedl na pravou míru, on tam zpíval. On tam zpíval v té písnice 40 let nám hali a teď lžou nám jak nikdy. Ano, jo, a pak jde na demonstraci milionu chvilek a podpoří je. Jasně. A těch zpěváků a takových těch většina, umělců. V podstatě většina, protože když se podíváš na můj osud v úvozovkách, tak prostě nemůžeš být na druhém břehu. To je absolutně vyloučeno, protože a kdo já jsem? Já nejsem nikdo v podstatě, jo? Oproti těm velkým. Proto držej absolutně hubu. Ale ty seš... Ale ani slovo. Ty máš v sobě občanskou statečnost. Oni nemají. Ale myslím, pozor. Že... Ale já ještě jsem chtěla jenom domluvit, co se týká těch velkých demonstrací. Oni také nic nezmohli, milion chvilek nakonec zanik. Bylo to účelově založený spolek prachy, s tím, že oni si tam dělali nějaký prachy a tak dále. Udělali demonstrace a tehdy tam jasně řekl Babiš, no tak ať demonstrují. Jo? Protože ta vláda byla zvolená v řádných volbách, ať se budeme myslet cokoliv, tak prostě vznikla demokratickou cestou. To znamená, že ona má ten mandát těch svých voličů. No a otázkou je samozřejmě, jak byly tentokrát ty parametry nastavený díky panu Rychetskému, který půl roku před volbami si tam s tím dělal takovýhle švíky, kdy popřel sám sebe to, co on vlastně, co tam prohlasovali zákon, tak on to smetl ze stolu, byť to byl vlastně jeho zákon, on popřel sám sebe. No, a teď stojí Babiš vedle Konečný a já nevím koho a říká lidem, běžte do ulic, běžte demonstrovat. Čili opět popírá sám sebe, protože vlastně ví, že teď je to nesmysl. Jo? Tak ať si demonstrujou. A teď říká lidem, běžte hodně, běžte. Já myslela, že opravdu tu obrazovku rozkoušu. To myslím, že přenášel Raptor TV zase, že jo? Ještě, že takovýhle lidi tam máme, že se člověk prostě tyhle ty věci doví a může se krásně naprdnout. Protože fakt už mě přijde, že ať je to, kdo je to, tak jsou to úplní amatéři. Ano. Amatérismus, tak jako jo, odbory a Babiš a Konečná nemůžou nic udělat včas, nemůžou to udělat profesionálně, jsou to politici, sedí tam roky a nejsou schopní nějakého vtahu. No, tak víš co, Konečná má blízko k Babišovi, děti, oni vlastně byli takový jejich tichý společník právě, v té minulé vládě. Nejsou schopní se spojit, aby tam teda vlezli všichni, aby tam ano bylo, aby tam bylo, byli komouši, teda aby je tam dotáhnul, protože by je potřebovala SPD a už by to bylo o něčem jiným. No, ještě k tomu SPD, on Babiš řekl, vlastně, že nebude nikdy SPD v koalici a tohle, že vlastně to SPD nepotřebuje a takovýhle věci. On půjde radši s komunistama. No a on teda, podle našich informací, on by se tak jako snažil vlísat tý ODS a vyřekl, no ale vy si můžete tam těch své kšeftíky. A když mi nebudete kecat moc do těch důchodů a nebudete tohleto, abych já byl jako trošku sociální, tak si můžete vlastně dělat, co chcete. Jo, a že oni mu teďka, protože teďka cítí sílu z pěti koalicí, tak samozřejmě se jim do toho nechce. Že? Ale on to jako furt zkouší. Že? No ale hlavně, víš co, Babiš je obchodník. Je to člověk, který teď v Rakousku jsem četla, koupil nějaký veliký podnik za já nevím kolik miliard. Jo. Takže to je člověk, který vždycky, když bude v politice, tak si bude myslet na ten svůj kšeft, to je docela přirozený, a bude ve střetu zájmu. On nebude moc se rozhodnout nikdy
podle toho, jak by potřebovala, já nevím, země, jo? Ale on se bude rozhodovat podle toho, aby to prospělo jeho kšeftu. Je to přirozený. Ano, on byl lepší, než co je tam teďka. To teda jako samozřejmě. Lidé to srovnávají. Takže řeknou, on ten Babiš byl dobrý a tak dále. Proti tomu, co tam teďka sedí, tak ano, tak byl mnohem lepší. Protože to, co tam je, ta arogance moci, to je něco hroznýho. Oni... No a ta arrogantní Pekarová, to je neskutečný. Ano. Slyšela jsem článek o ní, teď jako adorujou jí tam jako no, vím o tom. Třídy, no to no, je neuvěřitelný. Počkejte, já tady musíme si udělat okénko, musíme, protože ona je taková prostě, jak bychom řekli, stálice. Ona je vlastně chudák, ona je ale chudák, rozumíš, jo? No. Ona prostě, ona za to nemůže, ona na sobě tak pracovala, že vlastně ona je chudák. Jo. Oni píšou tady, otec, řezník, matka, špadlina, tři sourozenci, bydlení ve dvou místnostech. Ještě s dědečkem musela si na rodičích vyzdorovat, že půjde na střední a pak na vysokou školu a místo na učňák. A pak rychle do práce uspěla a dokázala porazit sociální strop. Odteď hele, možná pramení dojem bezcitnosti, když si dnes... Rudý právo hadr, hele, rudý ale právo já ti jenom hadr. Řeknu, ona prostě, když dodělala teda tu střední školu, tak šla dělat, ne, že si udělala vejšku, tu si udělala pozdějiš. A nebyla to vejška taková klasická, ale byla to ta americká. Pozor, ale já bych tady doplnil tu jednu věc. Tady ona nemá právo nosit titul, protože tady tu vysokou školu, ta není oficiálně uznávaná jako vysoká škola. Tak a já ještě tady mám ty úspěchy. Odteď možná pramení, pozor, odteď možná pramení dojem bezcitnosti, když dnes lidem vzkazuje, stát tu není od toho, aby se o vás staral. Musíte se nejdříve snažit sama. Já jsem to dokázala. A tak dále, a tak dále. Jo, takže prostě to je zajímavé, že ta bezcitnost tady je. Ano. Takže vlastně ona je svým způsobem postižená tímto bezcitností. Ale řezník se nemá špatně. Ona je deprivant akorát. No, tak teda řezníka, no, tak to bychom chtěli, že? No dobře, no, tak jako, hele, oni můžou být děti vysokoškoláků a ten intelekt může být taky třeba o něčem jiném, jo? To, sociální že... inteligence určitě bude horší. Dneska jsem akorát se na to vzpomněla, že František Kožík, náš největší vynálezce, byl synem Švadleny, nebo Pradleny, nebo prostě nic moc, teda paně, jako, ale, a táta byl Švec. Ale přesto se jim narodilo takovýhle dítě, protože jaký měli oni jako inteligenci, nebyla šance, aby se u nich projevila. Třeba, kdyby žili v současné době, tak ty jeho rodiče si udělali taky vejšku, že jo? Nebo tak, když to srovnáme, právě, jo, ten intelekt tam prostě byl, inteligence tam byla a ten František Kožík to podědil a vlastně v střední školu si šel dělat do Prahy. Maminka to jak zařídila, protože tam měla nějaké příbuzenstvo a tak dále. A oni žili v Klatovech a ona za ním chodila měsíc o měsíc, protože neměli peníze, pěšky do té Prahy. Jo, takže jenom takový... Jak prostě, je to daleko Klatovy? No, hodně daleko. No, to je Ježišmarja. Klatovy to máš jižní Čechy, že jo? Aha, jo, takhle. No jo. Ne, no. Takže vrátíme se k tomu Julianu Assange, takže oni kritizují Rusko a že tam jako nějaký novináři a tam ano, to. Ano, Navalny. A Bůh ví co. A teď tenhle ten člověk už tam 11 let v podstatě živoří psychicky a věříš tomu, že já už přestávám těm Američanům věřit i to jejich Guantanamo. Že tam jsou jenom samí teroristi a samí. Já si myslím, že tam uklízejí i taky z těch států prostě lidi, kteří nesouhlasili s jejich okupací. Jo? A právě na tom TikToku je zajímavé to, že se ti tam otvírají oči o Africe, o tamhle tom, o kde s čem, a najednou začneš pochybovat o tom, co ti ta média celý ty roky servírovala. To, co ta média servilová. Celý ty roky prostě mě by zajímalo, kolik lidí českých ještě důvěřuje
České televizi a rádiu, těmhle těm prostě... Veřejnoprávnímu rozhlasu. Main teamu. No nevím, ale lidi mají rádi pohádky, tak to víš. Taky, no. Že totiž nenakoukli za to zákulisí, za tu oponu, neudělali si představu, aha, to asi není ještě všecko. Tohle to je jenom vrchol té pyramidy, nebo toho ledovce, a tam dole něco je, a to je strašně zajímavý, a týká se mě to, ať se to odehrává v Dubaji, v Americe, v Africe, nebo v Austrálii, všechno se nás to týká, protože my všichni tady žijeme na téhle planetě, čili jestli se něco šustne tamhle, tak za chvilku to ucejtíme i u nás. A lidi, mě to nezajímá, protože to je někde tamhle, pro boha, jak je vidět, jakmile je válka na Ukrajině, no tak my to tady odnášíme snad ještě hůř než celá Ukrajina dohromady. Myslím ekonomicky. No, podívejme se na poštu. Například. Jo, to je takový typický příklad, kdy vlastně pošta prošustrovala 60 milionů, protože po... Miliard, ne? Minou milionů jenom? 60 milionů prošustrovali jenom, jenom kvůli tomu, že když nastala ta krize na Ukrajině před rokem, balíčky, bože, tak no, ano, oni mohli posílat na Ukrajinu balíky tak zcela zdarma. A no, výborně. Jako víš, že na poště ty pošťačky můžou tahat balíky jenom 20 kilo, ale v případě, že to bylo na tu Ukrajinu, tak tam udělali limit 30 kilo. Teď si vím, že na poště je jedna ženská. Jo? Takže 30-kilový balíky, jo, ona byla povinná odesílat na Ukrajinu zdarma. Takže co si tady nakoupili ty příchozí z východu, tak si to tam posílali domů, jak je to možný, když utíkali před válkou. A ono to stálo celkově, když to spočítali, jak to bylo 60 milionů. Aha. Takže tohle to je, to si odepsali. Minus 60 milionů, protože my jsme byli takhle velkorysí. No. Ale teď stát dluží poště přece strašný miliony. Jak to, že ten stát teda to nezaplatí, aby pošta mohla fungovat dál, nebo aspoň ty ženské by No tak práci, je to státní nebo... podnik, že jo? No to právě. Je státní podnik. Ale problém je ten, že ten management, ten si... nikdy ty svoje prachy neskrouhne. Ty tam mají ty manažerský platy, de facto je to taková, jak bych to řekla, trafika pro kamarádičky třeba z ministerstva vnitra. Prý to má 11 náměstků, nebo prostě nějaký strašný hromady lidí to zbytečných zaměstnává. No jasně, to víš, že jo. A tyhle ty lidi, ty tam zůstávají, že jo, a těch se to netýká. Týká se to těch dole. A... Má to tam nějaký rachot? Však teď v podstatě ty, jo, naši politici, kolik oni můžou mít poradců? Taky nějakou neomezené množství poradců? Nebo nějak strašný kvanta? Tohle přesně nevím, tohle to jako nemůžu se k tomu vyjádřit. Jo, no, mají tam svoje poradce samozřejmě. Ale... A můžou jich mít teďka víc a víc a víc, jo, jako nevím, jestli neomezeně, ale prostě dříve byly třeba jenom 4 a teďka jich může být, já nevím, kolik si vymyslí prostě. Jo, čili opravdu fakt takhle nějak to zhruba je. Těch kamarádů a členů rodiny, těch je hodně, tak se musí o ně postarat. No bodej, děti, jo. Samozřejmě nevíme, jak bychom na tom byli my, kdybychom tuhle tu šanci dostali my. Ale já, protože víme, známe komunisty, starý komunisty, před 89. Nemůžeme si myslet, že byli jako svatí, to ne. Ale že by to bylo takhle, že by kradli v multimiliardách, to ne. No to ne, kradlo se v malým. To se kradlo se v malým, malinkým, a teď to zase taky začne. Jo, všude se bude krást, bude se přikrádat, protože ta životní úroveň se snižuje, no a lidi si budou muset prostě pomáhat různě, takže já myslím, že budeme ještě překvapený, co všechno teda na nás tady čeká. No ale když je to soukromý podnik, jo, tak tam vlastně okrádáš svého souseda, když třeba on má nějakou truhlárnu, jo, a je to soukromník. A teďka mu krať tam kladiva, já nevím, tak... jo, protože se to, když se to odnášelo z továren, no tak to tam nikdo nepoznal, jestli chybí jedno kladivo nebo 20 hřebíků. No přesně, ale... tak to bude, jo? Jo? Takže
po hřebíkách, po cukříčkách, lžička, já nevím, něčeho, hele, bude se přikrádat. Prostě ty lidi si budou takhle pomáhat. Bude to vlastně takový, řekla bych, socialistický systém. Ne, no. Ve velkém to je akorát nahoře, že jo, a ty, no právě, ty jsou právě nepostižitelní, ty mají konta tamhle někde na Bahamách a Bůh ví, kde na Panenských ostrovech. Tam prostě jako tohle všechno jako si zařídějí. Těch možností v tom globálním světě, těch je neurekom. Myslím, že vůbec nemáme představu, jo, ne, kde všude nemáme. Vlastně jsou zaháčkovaný, kde mají konta, kolik na tom vůbec mají. My nemáme přehled, jo, protože vem si to, že solární baroni, to de facto všechno bylo, jo, tehdy u koryt. Oni věděli, o jak velký kšeft půjde, no a tak si pomohli, protože se na to Polánka. To je solární baron. Ale to je sice hezký, rozumíš, všechno je pěkný. Můžeš si pomoct, můžeš vydělávat. Ale že vydělávají prostě úplně nestydat, a teď přece to, na co ti je 50 miliard? Stačí ti, dejme tomu, 40. A těch 10 prostě můžeš takhle nechat mezi lidma. Můžeš je dobře zaplatit, můžeš... Ne, oni prostě musí těch 50 miliard mít, protože chci. No, víš, takový, jsou to asociálové, v tom smyslu, že prostě vůbec nemluví, nemyslí sociálně, vůbec nemají empatii k lidem obyčejným, jo? Jako, Jani, umět naložit s velkými penězi je obrovské umění a málo kdo to umí. Já myslím, že nejlepší, jak bych to řekla, pro dobrý pocit svůj a pro naplnění života a tak dále, je, myslím, velmi důležité, pakliže máš takovéhle peníze, dobře zainvestovat a být prospěšný tady té zemi. Ale já to vidím, podívej se na Zelenskýho, no, jo? Prezident Ukrajiny, jaké má nemovitosti, jaké má obrovské konta, jaká výška tam je. On má snad 500 miliard, no, nebo já nevím, tak co jsem vem, to četla. Prostě na co mu to jako, bude? Nevím. Na co? To je standard, ne, jako tam mají ty jeho kamarádi, no, taky jasně, takový, ano, peníze. Ano, no. Zlatý standard. No, nějak ne, to jsem asi přehnala 500 miliard, ale ne, neskutečný čísla. No, ano, já si to nepamatuju, no, už je to před časem, o tom psali, jsou to šílená čísla, no a na co mu to bude? Ale já si myslím, že on si to ani už neuvědomuje, jo, takovou, jako on není reálnej, on je prostě, je to feťák, on fetuje a hraje divadlo, je to herec, I jo, nadále, konců, ano, takže ono ho to živilo a živí ho to stále hrát divadlo. Ale víš, co bylo krásný, když vystoupil, teda v přenosu samozřejmě, v rakouském parlamentu, tak ale viděla jsem. Frakce FP prostě ten sál opustila, ano, a vlastně už toho mají dost. Takže příště doufám, že až tam zase bude u nás, že teda Okamurovci odejdou. Že oni zůstali sedět, ano, ale příště bych prosila, kdyby odešli. Ano. Ale já nevím, jestli si to můžou dovolit, nebo nemůžou oni, dovolit. Oni netleskali, pozor. Oni netleskali. Ale oni, myslím, i stáli, ty ostatní. Ostatní stáli, ty byli hejkali. No, pozor, tady jde o jednu věc. To je jako jedna věc je taková, že prostě oni nemůžou si určitý věci dovolit, protože by ta soudružka řekla, a oni jsou takový ty toho člověka, který ho nemáme rádi. To jsou oni, takže prostě oni byli taky v těch kleštích. Ale my víme, že byli před rokem, že jo, kdy teda ta situace se tady vygradovala, a protože ti naši lidé jsou takový, že se nechají uplatit, že jsou to opravdu úplatní, vždycky v každém režimu úplatní za komunistů a tak dále, vždycky prostě za prebendy jsou ochotní cokoliv dělat a škodit. A tehdy před tím rokem ta situace pro SPD byla opravdu vážná, protože kdo není s námi, je proti nám,
tak nikdo nevěděl, jestli se to nevyhrotí až do té míry, že řeknou, to je nedemokratická strana a tak zakážeme dále. Zakážeme jí. Jo, musíme si uvědomit, že oni tam mají opravdu tu 108, s kterou mávají jako s praporem a vlastně s nima vůbec nic nehne. Oni nemají žádný strach, oni prostě to mají tak posichrovaný, to své vládnutí tím počtem poslanců v parlamentu, že opravdu oni mohou prakticky všecko nedodržovat zákony, oni si udělají jiný zákony. Oni i v tom senátu, že jo, tam vlastně taky mají většinu, takže jsou velmi nebezpeční. Ale velmi nebezpeční. Vysvětli mi, no, nevysvětlíte mi nic, ale jak je možný, že to tihletí SPD, komunisti a já nevím to, neviděli dopředu a neřekli si, helejte, musíme, i když nechceme, my musíme se spojit. Proč tohle to teďka najednou tam postávají všichni na náměstích jako blbečci? Ne, prostě amatérismus prvního stupně. Hele, já si pamatuju, že tady Tomio říkal, že samozřejmě bude rád, když se s ním spojí. Nemůže nikdo počítat, že strana, která je v parlamentu, má nějakou pozici, má za sebou práci, že poleze k těm malým straničkám a bude jim říkat, my se s vámi spojíme. Ne, tyhle ty lidi musí přijít k té větší straně. A tam byly otevřené dveře, ale skutečně jako asi to lidem nezapálilo, že je potřeba se spojit. Naopak, oni vlastně se pořád, a pořád se to děje, že se pořád rozdělujou. Je to velmi jednoduché lidi rozhádat, já to vidím na Facebooku, stačí tam jeden provokatér a už prostě je tam, vzniká tam taková diskuze. Teď tam pomlouvali Péťu Rédlovou. Já ji osobně neznám, ale sledovala jsem ji po celou tu dobu covidovou, kdy musím říct, že ona si velmi užila s Cemprem a tak dále. A teď vlastně oni napsali, myslím neovlivně, nebo manipulátoři tam oni napsali takový jako nepěkný článek, kde říkali, kde jí pomlouvají a ti lidé se tam toho chytají, já jsem jí věřila, už jí nevěřím, nevím, jestli teda jsou přímo nasazený, ale je to tak jako skoro typický, jo, pro ty projevy na tom Facebooku, že ty lidi tam říkají, a těm jsme věřili a teď nevěřím a prostě jako ty emoce tam lítají a každý se musí vyjádřit k tomu a tak já. Tak je pravda, že my jsme ji kritizovali taky, protože tenkrát, že s tím Reichlem. No já, tam, jasně, ona no tam právě, ona kandidovala, ale To je všechno pravda, jo. Ano, my jsme tady o tom mluvili, protože on jí nabídl vlastně Reichl, že bude kandidovat do Senátu. Neměla šanci, že jo. To už jsme zažili u mnoha aktivistů, že jim bylo nabídnuto Luckou Haškovou počínaje, že bude kandidovat na nějaký. Ty lidi se tam samozřejmě nedostali. No ale někdo asi tam, když mu to zaplatí, tak co by nekandidoval, kdyby náhodou, jo, a oni mají ten pocit takový falešný, že by to taky mohlo vyjít, no pak jsou většinou zklamaný, protože i když kandiduješ, i když víš, že teda, anebo říkáš, já se tam nedostanu, jako to, tak tam někde ve skrytu duše doufá, že to dopadne tak, jak by si chtěl, aby to dopadlo. A protože to nedopadne, jo, tak standardně ty lidi jsou zklamaný, jsou frustrovaný. Hele, proč se nespojilo SPD s ano, nějak, ne, ano? Nebo nějak oni nepotřebují vlastně. Ne? Přesně tak, když jako když tam byla dohoda, oni už spolu vlastně nějak jako byli ve fázi, kde komunikovali tady o té možnosti, no ale pak v té době, jo, se do toho vložila Frau Merkel. A dostal tehdy Babiš jasné instrukce, takže se stáhnul a prostě jako to padlo. A zřejmě asi tím syndromem merklovským trpí neustále, protože vlastně při volbách, když si vzpomeň prezidentských, on tam těsně než byl nezvolený, tak tam prohlásil, že teda z SPD nikdy do koalice nepůjde. Já nevím, proč si takhle ubližujou ti politici, přijde mi to hrozně hloupý a přijde mi to teda hloupý právě na té vlastenecké
straně, jo, na ti vlastenci, že se pomlouvají, vzpomeňme teda na demonstrace s Vráblem a potom, no prostě na všechny demonstrace, kde bylo napadáno SPD. A teď mi řekni, proč se takhle jako ubližujou, vždyť někdy v budoucnu třeba se budou muset spojit, protože už to bude natolik neúnosný, ta situace, která tady vznikne, že chce, nechce, oni budou muset spolu jednat. A že se pak špatně jedná, tak tady máš příklad, právě taky jsem už o tom mluvila, Trikolora a SPD, který si myslím, že mají dost společných programových bodů, aby mohli o té spolupráci uvažovat a myslím, že by klidně v té koalici mohli být, protože myslím, že tu vizi mají dost podobnou, byť to není úplně přesně stejný program, ale jo, to v tom základě je to společné, ale musel, proč to udělal, nevím, asi protože je svým způsobem postižený Václav Klaus mladší, urážel toho Tomia a to tak hnusně, že z něj ten ubohý obchodníček, japonský obchodníček, takovýhle keci, to dělá politik? Ne, protože se to tenkrát patřilo k tomu bontonu. Správný politik přece nadával na SPD a on se chtěl by vlastně tak jako tím mainstreamem, takže tím správným, takže on nadával. No, nehledě na to taky, že měl tenkrát potom, a to byl ten důvod, že ho opustila paní slečna Hyťhová, paní učitelka, takže vlastně to byl i důvod, proč se potom na tu politiku vykašlal. Jeden z důvodu. Ano, on byl tak frustrovaný z toho rozchodu. Ano, no tak my to víme, s ním určitě taky chodila jenom z prospěchu. Samozřejmě, jejím, jak bych to řekla, snem, který se jí teda splnil, protože jí dal na první místo na kandidátce do parlamentních voleb. Ale ona tam byla, že jo? Ale ona neuspěla nikdo. Oni získali poměrně dost hlasů, ale nedostali se do parlamentu. Dostali 2%, ale 2,7 nebo nějak, tak 2,20 dostali nějak. Takže to je slušný počet lidí je volil. A teď si představ, že kdyby tam nebyly takovýhle půtky, kdyby byli schopni se domluvit spojit, s SPD, udělat to, co udělala vlastně v té době opozice, pětikoalice, No tak by dneska byli v parlamentu úplně v jiný pozici. A ono to samozřejmě by to bylo tak, že by to skládalo zřejmě asi ano, ale byla by tam buď to nějaká podpora nebo tolerance a hned by ta vláda mohla být jiná. My jsme to počítali, že by dosáhli na 30 poslanců. A to už by bylo o něčem jiným. Hmm. Jo, hele, kdyby nepropadlo ten milion hlasů, tak by ta pětikoalice nebyla teď u vesla. To byl opravdu promyšlený tah, dohoda, to byl komplot s Rycheckým. Oni to umí. S Rycheckým. No. To bylo přesně naplánovaný, zvolili takovouhle strategii a dostali se tam. Protože oni měli nějakou strategii. Tady tahle ta naše parta amatérská, oni nemají žádnou strategii. A víš, co je tragédie? Že i ty krysy jsou inteligentnější než lidi, protože krysa se poučí ze svých chyb a učí, předává dál to svoje vědění na další generaci. No. Ale u nás to tak není. U nás si každá svoje generace musí ty chyby znovu prožít. Ano, ano. To je, že krysy opravdu jsou v tomhletom, jsou studovaný a ví se to o nich. Prostě krysa se jednou něco naučí a najednou a teď, No je to o přežití. Je to o přežití. A lidstvo zřejmě nemá přežít, asi nemá. Ale ne, aspoň tady v Evropě. Je nám teplo, máme co jíst, takže už nejde o holé životy. Jde už jenom o ten standard. A jestli můžeš vyjádřit svůj názor, jestli ti někdo spraví zuby, jestli budeš chodit do školy, nebo rozumíš, už jde jenom o tu nadstavbu. Ale nejde o holý život. No a potom, až bude válka, tak to už nejde. Ano, je přesně tak a takhle končily civilizace, že vlastně vyspělé civilizace zlenivěly, měli se dobře a de facto zdegenerovali, ztratili ten put té sebezáchovy
A pak přišli takový ty hladoví, který si ničeho neváželi, neměli k ničemu vztah, jo, a měli jiné schopnosti. No a dobili ne tu civilizaci, ale tu společnost a tím pádem vlastně to byl první krok k tomu, aby ty starověké civilizace, aby skončily. Vždycky ale jsou tam nějaký takový ty kmeny, jasně. Nebo jo, hladový, hladový, no. Který se perou a jdou, prostě hlava nehlada, nehlava, jo, a vraždě a jedou. A propos, že mluvíš o jídle, tak Kaufland a Penny se rozhodli, že nebudou kupovat maso od českých výrobců, že si to raději dovezou z Ameriky. Umíš si představit ty velký trajekty, ty velikánský lodě, já nevím, jak si jim říká, ty zaoceánský lodi, narvaný nějakým, víš, kolik to má CO2, vejfuk? No jasně, jo? To ten nejvíc dýzl. Znečišťuje lodě. Absolutně námořní nejvíc. Doprava. A ten Kaufland a to Penny, to jsou takový zrůdy taky, jo. To jsou zrůdičky, protože za A ti naši zemědělci, ty to dělají s láskou, protože to je jejich práce, já mám slepice, já nevím, proč je mám. Já je prostě mám ráda, jo. Takže vím, že ty lidi, co mají sady, jako tady pan Lexman někde, a nebo Nahozany má jahody a už se těším na samozběry, ano. A takovýhle věci, takže tyhle ti lidi to dělají rádi, ona to je dřina, nebo k těm kravám vstáváš ve 3 ráno, ve 4 tam už dojíš a to dojíš ráno 4 hodiny, potom dojíš odpoledne další 4 hodiny. To není, že rad spac bum a je hotovo. Jo? No. A to máš tam jenom 250 třeba krav a někde mají 700, tam prostě je to dřina jako kráva. Jo? Ty lidi mají záda z toho rozbitý, že ta kráva, když ti kopne, to taky není žádná sranda. Jako to není. Opravdu musíš být pojištěný velice dobře, jako horolezec skoro. A teďka to je dřina i na ruce. Jo. Čili to opravdu tyhle ty lidi, ať ožou, nebo kombajny, nebo teda mají ty prasata, nebo krávy, nebo slepice, nebo co. Prostě to musí dělat. Fyzická práce, je to těžká. Je to fyzická práce, ale musíš to jít dělat rád většinou, protože tohle to se nedá dělat jako bez toho, abys to měl tak nějak tu práci rád. Jo. Takže mě to strašně mrzí to vidět. Že Kaufland opovrhuje dobrým českým masem, protože oni dostávají, je to kontrolovaný, tam chodí kontrola každý měsíc, jo, já nevím, jak často prostě. To není, že by je mohli krmit nějakýma antibiotikama nebo nějakýma hormonama nebo něco. To prostě opravdu je kvalitní, protože ta mlékárna, o který konkrétně mluvím tady vedle, tak oni od nich si to berou i Němci. Jasně, jezdí si to kontrolovat. Jo. No jo. Opravdu tady máme velice kvalitní produkty, nebo jo, ale my nejsme schopni si to prodat, protože ten řetězec si taky narve zase do kapes minimálně polovinu, nebo pochví kolik toho. To jsou marže. Marže přesně, čili je ten chudák zemědělec, pak je nějaký mezičlánek a pak teprve je ještě ten řetězec. Čili tam se musí 3 nažrat, ale nejmíň z toho všeho dostane ten zemědělec, tak. Který prostě... Já bych tady do toho vstoupil ještě vteřinu, já nevím, jestli můžu. On jde o to, že tady každý den, to jste si určitě všimla, prostě všichni na novinkách, na Seznamu, je tady furt články o tom, jak je potřeba utahovat ty opasky. Utahovat, a jak razantní škrty, že jo, DPHčko na 23%. No, to bude legrace. Tyhle ty věci. A prostě oni mají takovou mány, co bychom ještě to všechno seškrtali dokonce, že teďka místo valorizace důchodu by mohla být dávka. Jo, to je ten článek, nadpis toho článku, já jsem si říkal dávka, to je jako má být dávka ze samopalu. Jo? Nebo prostě co, no věc. skoro to tak, jo, takže, vypadá. Takže jako tohle, že by se teda dali nějaký jako peníze s tím, že teda jako by se nějak ušetřilo, no a oni prostě mají ten apokalyptický, že vlastně teďka vlastně je hit i v reklamě, to jste si možná taky všimla. Nemám televizi. Že, no to nevadí. To vidíte i na internetu, že je móda dneska šetřit, to znamená, že dneska no, ale si nekupujete... No ale a jíst brouky, pozor. No, reklama na hmyz. To je jed. Jo, my to tady říkáme. Že... A o 30% až 40% se ti sníží imunita těla, když budeš jíst ty brouky. Ano. Takže opravdu to není žádná legrace. Bavili jsme se o tom.
Ano, je tam spousta negativních vlivů. Jenom negativní, jenom negativní. Nic pozitivního na těch broukách není. To žede tady moje slepice, nebudu to jíst já. To se vrátím ještě ke slepicím. Nebo... Právě, k tomu zemědělství zpátky, ty si odběhl někam úplně zase mimo. Prostě ty zemědělci to dělají rádi s láskou a chtějí nakrmit národ. A teď Kaufland jim plivne do ksichtu tím, že jim řekne, že si to teda doveze radši z Ameriky, což znamená CO2, tato ta stopa, neskutečně veliká. Tady by mělo v podstatě být pravidlem, že tam zvířata jedou na jatka maximálně 20-30 kilometrů. Ne, že budou jezdit přes celou Evropu. Protože proč teda vykřikujou oni, že kráva prdí, když potom jí stejně vezou tisíce kilometrů přes celou země kouly. Ano, ano. Jo, takže oni si prostě, já to řeknu, serou do huby. A ta zvířata opravdu jsou kvalitní a my potom to budeme vozit bůh ví odkud zmražený, nebo já nevím. Prostě je to hrozný. A jsem ráda, že teda v Holandsku, v Nizozemí vyhrála teda ta agrární nějaká zemědělská tahleta. A přála bych zemědělcům, aby se našel třeba nějaký člověk, který to trošku pozvedne, který to dá do povědomí, tuhle ten problém, protože to... Jak se už říká, po staru se říká, seš, co jíš. Ano, přesně to já říkám taky. Ano. Protože jakmile budeš jíst nezdravé věci, to je rakovina, vysoký tlaky, cukr máš, čili cukrovku, a tak dá prostě nemoci sam jedna za druhou. Jo? Podágra a já nevím, kde si, co si. Čili potřebujeme jíst kvalitní věci a ty kvalitní věci my jsme schopni si jako vyprodukovat. Přesně. Ale bohužel ta cena je jiná, protože nám nikdo tady to zemědělství nedotuje natolik, aby to mělo tu stejnou cenu jako polský. Teď Poláci to mají dojednaný z Evropské unie, že to mají skoro zadarmo. No jo, jenže Poláci jsou obchodníci. No ano. Rozumíš, dokážou si vybojovat to, co chtějí. Ano. Představ si, že my jsme měli mít v roce 2013 stejné dotace, jako má západní Evropa. Tak to bylo v té smlouvě. Jo? Kriste, v roce 2013, ticho po pěšině, samozřejmě, že to není naplněný, tady to usnesení, že prostě ty dotace budou vyrovnaný, protože prostě vždycky někdo musí být takovej ten oušlapek, jo? Který si nechá všechno líbit a myslí si, že když je hodnej, takže oni budou na něj taky hodný, ale ono to tak není. Co si nevyboxuješ, nevybojuješ, to prostě nemáš. A ty Poláci tohle dokážou. To jsou prostě kšeftaři. Kšeftmani, no. A my jsme takový přiblblíci, mně to přijde prostě... A je teda fakt, že teďka je to, zase mluvím o globále, tyto vlády, ať je to Bidenova, ať je to tam ve Francii, v Kanadě, a i u nás to jsou nejhorší vlády, které tu kdy byly od druhé světové války. De facto, protože něco tak průšvihového, o tom Američani mluví sami, nic tak hroznýho jsme tady neměli. V Kanadě to je strašně, co tam dělá ten floutek, já nevím, jak to se jmenuje, zapomněla jsem. Trudeau. A všude, jo, Anglie taky, horor, tak tam se teďka trhli, ale tam je samý Ind teď. No jasně. Tam nejsou žádný Angličani, tam jsou sami Indové, tak já nevím. Takže Indové a Arabové. Indickou kolonii. No tak teďka byli v Indii, že jo? No, ano. Tak teďka jsou, no, tak je mají tam teďka takhle, no. No je to to je daň za jejich hegemonství a to, že se vlastně všude cpali, že jo, všude okupovali, měli kolonie, no tak teď se na to, tak to byly jejich kolonie, tak oni to tak berou, no tak je tam mají, a teď je to v pořádku. Teďka jsem viděla právě na tom TikToku, běžte se tam podívat, tam bylo velice zajímavé, že Belgičani taky tam měli kolonie, nebo měli, ale teď už tam jenom neokolonie mají. A normálně popravovali 7leté dítě, to tenkrát, já nevím, jo, 1900 něco nebo tak, dávno, 7leté dítě za to, že jeho otec nesplnil normu, odevzdal tolik a tolik zrna
Jo. Čili takovýhle brutální, mě najednou teďka fakt bych se za celou Evropu chtěla těm Afričanům, té celé Africe omluvit, protože když to teďka vidíš z toho, protože oni nám vyprávěli. Ale Jano. My jsme je za komunistů podporovali, ale teď jsme z nich udělali úplný blbce. Francie, kdyby nebyla Afrika, tak Francie snad nemá co jíst. Jako, no, ano. Oni tam jedou. Jasně, bankovní systém v 17 zemí jede přes francouzské banky a oni vlastně tam emitují ty peníze a takhle si je drží. Že jo? Takže tak jako je dolar, jo, rezervní měna, tak oni mají frank vlastně pro Afriku a tam je teda 160 milionů tam platí lidí nebo používá francouzský, teda takhle, počkejte, středoafrický frank, jo, který je hodnotou 1:1 k euru. Ale protože ty země nejsou ekonomicky výkonné, tak dostávají nedostatečné množství peněz, jak si natisknou, takže ty lidi potom nemají ani peníze, aby si vraceli, třeba oni nemají drobný, oni si píšou papírky, že někomu dlužej a takovýhle, to je naprosto šílený a hlavně je to neudržitelný do budoucna, takže já si myslím, že ta Afrika, jak já vždycky tady říkám, že se probouzí, probouzí i díky Číně a i díky třeba Wagnerovcům, podívejme se do Mali. Jo, takže ty kolonisté, teď je to teda neokolonialismus, ano. Ale pořád je to kolonialismus, který si tam prostě zvykli z těch zemí týt. A Frantíci teda, jako ty opravdu na tu Afriku jsou zaměřený. Tak já jsem teď trošku odbočím, já jsem se musela teď smát, protože Macron byl v Číně, jo, aby tam orodoval za něco. Mluvili o Ukrajině prý údajně, jo, nějaká zdrženlivost, že by tam měla být, ale bylo docela zajímavé, že Macron se tam bušil do prsou a říkal, že žádný stát nemá právo na to umísťovat nukleární zbraně do své nukleární zbraně do jiné země. Takže to on tam říkal a přitom my víme, že v Evropě ty nukleární zbraně jsou, jo. Jsou, co jsem se dočetla, asi v 6 zemích, je má NATO, takže to, on tam něco říká a přitom to vůbec není pravda. Jo, takže myslím si, že... Však s ním mluvil krátce, ne? No, 3/4 hodiny mluvil s prezidentem a jak vidíš, tak jako on si... Ale Lejnová se k němu ani nedostala. Vůbec nedostala. To je taková nula, která, který Hydra. Dali jasně najevo, kde je její místo, až na nějakým dalším žebříčku, ale určitě ne na tom nejvyšším. Ale ona se cpe teďka do NATO, ona chce být vedoucí NATO. Ano, ona místo Stoltenberga, ano, velice se zajímá, akorát, že teda víme, co udělala, mluví se o tom veřejně, co udělala s Bundeswehrem. Jo, že se zajímala o tom, jestli tam jsou uniformy pro těhotné vojačky. To byla její největší starost, ale jinak byla špatný hospodář. Mohla by si podat s Černochovou ručičky a objejít někam pryč, protože ta Černochová s tím Svobodou jak zamávala. Já se vůbec nedivím, že on odvolal všechno, co jsem slíbila, slibuju, co jsem... Protože to je strašný, co ona s ním udělala. Jako on neřekl v podstatě skoro nic špatného. Neřekl. A ona si ho pozve na kobereček, to je prostě strašný. Jako 50. léta hadr. No, ale tak, jak víš, co je zajímavé, tak jak ona prosazovala, že, jako, že válka nic, to jako tady nás to nezasáhne a tak dále. Bavila se o válce, o válčení na Ukrajině a tak dále. Ona teďka couvá zpátky. Aha. Ano, ona teď, něco se děje. Jo. Aha, povídej. Když se podíváš, tak ta cesta do té Číny, ta vlastně sebou táhnul Macron dva kufry, nejenom jeden s Lejnovou, ale bral tam i Borela. O tom jsem se vůbec nedozvěděla nic, že by teda tam něco dojednával, to je takovej prostě ubožák, jo, který akorát škodí a myslí si, jak je důležitý, protože je na nějakém postu, ale de facto nikde nic, nikdy nevyřešil,
To je úplně zbytečná figura. Ale kdo couvá zpátky? Kdo couvá zpátky? Co, kdo? Černochová? No, říkala, že couvá zpátky, ale kdo teďka? No, no, couvá zpátky Lejnová, Černochová. Pozor, já jsem se bavila právě, o Černochový. Tak, no, jo? Právě, tak, a to tak, víš tak, co? Všechno je v nějakém globálním aspektu. To není jenom tak, že tady ona si vymyslí, něco se děje. Že jo? No. Takže já si myslím, že ta Ukrajina, protože víme, že Čína dala 10bodový mírový plán. Bylo ticho, nic se nedělo. No, co se týká fronty a nějaký ofenzivy, zatím to tam nevypadá nikterak růžově na Ukrajině, ale v tom zákulisí ty hráči, ty figurky teďka prostě se pohybujou různým směrem a říkám, to není jenom tak. To něco prostě se tady připravuje. A i v rámci toho, tady toho hejbání na té šachovnici, prostě ty naši politici se chovají taky. A tady to vidím právě na té Černochové, že ona něco tady prostě prosazovala a teďka dělá nějaké jaksi kroky zpátky, že se drží zpátky. Už není taková, že by vyloženě posílala lidi na Ukrajinu. Na svobodu vyjela jako hydra. Jo, to bylo v době ještě, než opravdu jako se začala trošičku držet zpět. Takže z tohohle důvodu já si myslím, že přece jenom já to na té globální šachovnici prostě to není něco prostě se tam děje. Podívej se na banky, jo, v Americe. Silicon Valley Bank, ta vlastně krachla totálně, no ale tam ty akcionáři, jo, největší, byli třeba Švédové, Němci, jo, pak tam byl BlackRock a tak dále, ale to Švédsko přišlo o pěkný prachy. Takže se to tam taky, není to, víš, když někdo seje vítr, a tím mám pocit, tím myslím NATO a Západ, tak sklízí bouře. No ale teďka je NATO dokonce i ve Finsku, čili vlastně už opravdu de facto mají hranici s Ruskem. NATO má hranici s Ruskem, no to je přece hrůza strašný. No to je pravda, ale v tom Finsku taky byly teďka volby, že jo? To ještě vlastně tady tu žádost tam podala ta stará vláda v čele teda s premiérkou, která ovšem se už do současné volby, teda takhle do vlády, už se nedostane, protože tam zvítězily nějaké dvě strany, které vytvoří koalici a ona byla v té třetí, která prostě vypadla ze hry. Takže Finsko je v NATO, to je pravda, ale ta strůjkyně, jo, ty feministky, ona měla, já teď nevím, jak ona se jmenuje, ta Finka, ale tam měla takový skandály, že jo, ona fetovala a takovýhle prostě nějaký nachytali na nějakých večírcích a takový prostě podivný, opravdu podivný situace. No tak se nedostala, prostě ji nezvolili, jo, takže teďka je tam konzervativní vláda, no tak uvidíme, nebo jsou tam, já nevím, jestli už ta vláda je sestavená, ale je to takhle to je nastavený, že to bude brát trošku jiný směr. A není to jenom Finsko, máš to i v jiných státech, i třeba v Bulharsku, tam taky, protože je to teď jako trošku konzervativnější, jo, takže no, uvidíme. Je fakt, že když mají lidé špatné zkušenosti, tak je možné udělat změnu. Ale... No ale je zajímavé, že u nás jdeme jenom dolů a dolů a to můžou mít lidi špatných zkušeností, kolik chceš a není to nic platný. Teď já jsem se tady dočetl na tom našem chatu toho Telegram kanálu, je tam taková ta anarchoskupina, jakýsi zastánce pana, nebo příznivce pana Kohlera tam vyplazoval jazyk na svý profilový fotce a říkal, že už to SPD příště volit nebude, tak asi já nevím, asi se furt jako cítí na tom, že dobře, no tak jako hele, v práci no nějaký peníze se vydělají, proud svítí, elektrika taky, ten internet máme a na tom Telegramu si můžeme napsat. Martine, hele, anonymní přispívatelé prostě řeknou cokoliv. Víš, jak
To je úplně, mně to přijde jako špatný sport, jo, který tady na těch sociálních sítích se provozuje, že lidi, kteří jsou na prostý nuly, prostě tam se předvádějí a jsou děsně důležitý, ale pak v reálu jsou to třeba naprosto neúspěšní lidi. Takže asi takhle. Musíš to brát s rezervou a nějak. Ale věřím, že ten člověk takhle, že ten člověk prostě existuje a je to prostě taková úroveň toho pana Kollera, který teďka je takový anarchista, no, to je takový ten ironeťák. Je to teďka taková ta jedna parta, která jako na všechno nadává, nechoďte k volbám a takovýhle, no a čekejme na zázrak, jo. To myslím si, že tenkrát snad Miloslav Šimek měl nějakou tu scénku, že udělejme rozhovor, zapřemýšlejme, udělejme platformu a čekejme na zázrak. Takže to jsou oni. No, tak to jsou takové situace. Já si myslím, že spousta lidí tam píše buď to jenom tak ze sportu a prostě jenom hlavně urazit. No hlavně, ano, no, teď jim něco vypadne, rozumíš, z té hlavy, no tak to tam musí nastlat. Ale málo kdy tam mám člověka, který by to u mě, to, co já vytvořím, nějaký komentář, tak aby to komentoval jako konstruktivně. Jo? Buď to plácají takový nesmysl, nějaký, jako že vlastně Rusové to jsou ty nejhorší a já nevím, a kde si, co si, a tohleto a Američani, anebo urážej rovnou urážej, jenom urážky. Čili tam prostě to jsou, já se divím, že tam teda vůbec chodí, jako na co já třeba vůbec neposlouchám nikde nikoho cizího jiného. Protože tam ani nikdo nemluví vlastně. Hele, teďka nevím, ale teď se jenom zeptám. Je na té druhé straně někdo, kdo by vysílal, jako třeba vy, Zítko, já? Ale je tam například pan, ten hodnotový youtuber Kovy, ten má na to dokonce tým. Nemyslím Kovyho, to je úplně jiný level, to je úplně jiná šarže, to je strašně pro režimní, ježiš, to je strašný tenhle ten člověk. A nebo Standa ten Hruška z toho Standa Show, to taky dělá ty svoje ty. Že, no. Ale víš, co je zajímavé, že ať to bylo DVTV, XTV, Standa Hruška, když ještě jsem byla v Praze, u všech jsem byla, když začínali a teďka tam dělají takovýhle jako blbce ze sebe, prorežimní, strašný, Ježíši Maria. Asi jde o peníze, já si myslím asi o prachy. Víš, jsou na to vyčleněný velký peníze. Jo, na tu tady propagandu, ano. No, přesně tak. Ale je fakt, že ta mediální tvorba, co se týče teda, když pomineme tyhle ty případy a veřejnoprávní rozhlas a televize, tak vlastně nikdo z těch sluníčkářů nějak nic moc netvoří, protože je zajímavý, že ten Mikuláš Minář, teda co měl to Milion chvilek, tak on měl nějaký YouTube kanál, kde tam měl 5000 odběratelů a dělal tam nějaký prostě YouTube videa, něco tam občas vysílal, měl to teda pěkně, jako bylo vidět, že tam to na to nalil peníze, no ale ono to sledovalo 20 lidí. No jo, a to víš, a ona, co to je jako náplň, jo, my máme náplň takovou, že my v podstatě jsme pronárodní. To znamená, to je studnice, kde můžeš kdekoliv čerpat, jo. Ale oni jsou omezený, oni mají omezené možnosti. Oni musí jenom furt vlastně zvracet. Já i třeba si pustím v autě rádio a teď poslouchám někdy bohužel i té zprávy a říkám si, ty vado, ale já to snad no, vypnu, to je něco no, tak děsného, jo. A podívej, ta cenzura tam. Ano, Lída Rakušanová, tak když napíše nějaký ten, tak to prostě by si nejradši dal pěstí někam do žaludku. Tyhle ty, to bylo Rádio Plus. No tak to je taková ta tam opravdu pořádat, poslouchat nedá, protože to je něco tak prorežimního. Ano, ano. To komunistický výblitek hadr. To komunisti byli páni proti tomu, co oni vymýšlejí teď. Ale ta Lída Rakušanová přece byla ve Svobodné Evropě, ne? No právě, a píše teď takový hrůzostrašný zblitky, že by se spoblila, se musela přejít na tu Vltavu. No, tam ale pozor. Aspoň. Ale co říkáte na takovou Barboru Tachecí? Tu jsme tady minule zmiňovali. To je taková. To je tvrdá žena. To jsou strašný hydry. Já nevím, kde se berou. Jako tyhle no ty tak hydry. Ona asi nic jiného neumí, že ona měla problémy psychické, že ona
Ona s kým chodila? To já nevím, ale vím, pamatuju si na ten výstup, kdy měla ten záchvat na ČT24, že tam seřval nějakýho redaktora. Ten to nějak ukočíroval. No a ne, od té doby... Ona má psychický problémy. Jasně. Ale no. od té doby prostě tam všichni mají ty psychické problémy. Podívejte se, Marek Wollner. Jo. Ten měl taky problémy. Ano. Jakub Železný taky nějak mluvil nervy. A pak tam ještě dělá nervy. Kdyby zaplatil 200 pokuty, tak má, prosím tě, nemusí mít žádný scény. Teď musí mít miliony. Proč to nezaplatí? Proč tam nezaplatí 800 korun? Řekne, děkuju, šéfe, nazdar. To není, to, co to je za frajera blbýho? No, má psychický problémy. Ale totálně má říct. Ano. Jasně, já tady nebudu. Vždyť to je jako, když si zapálí cigaretu o 1000 pro něho. Ale to si zapálí pro sebe, rozumíš? To je něco jiného, jo? Nemůže to no. Mně se z těch lidí zvedá žaludek, popravdu, jo. No a pak to jsou tam ještě lidi, kteří ho hájejí, chudáčka, no, že jo. Jasně, no, protože policajt... Zase... Ani nevím, co se stalo s tím policajtem. No oni pro nějak, ta policie, to se to tam nějak řešilo, že to neměli zveřejňovat takovýhle, že tomu strážníkovi to něco hrozí a takovýhle. No, teďka zatím nějak usnu. Ale nevíme. Ale je zajímavý, že teda já jsem koukal, když jsme byli na té demonstraci, ještě za Svobodný vysílač jsem tam tenkrát byl a stál jsem tam, byl jsem tam vedle holky, který bylo tak možná ani ne 20, možná vypadalo na míň v té České televize, je pravda, že prostě jako třeba některé ty holky tam vypadají dobře, no tak jako ty staří redaktoři by takhle si chtěli něco začít, no a zřejmě nějak to neukočirujou a pak tam přijde Nora a řekne, hele, no a tohleto a ty, já jsem tě viděla a už je. Takže oni mají opravdu problém plus... Nora strážkyně morálky. Plus samozřejmě vím, že Marek Wollner měl taky takový ten stihoman té dokonalosti, protože on to bylo zajímavý, že on nikde nic moc nevystupoval veřejně, byl vždycky takový ten skrytý v té obrazovce a nikdy se ho jako moc neviděla, jo? Takže prostě on měl takový prostě stihoman, měl tady důležitosti a byl nafoukaný. Že? Takže... No tak hlavně my víme o zkušenostech, který s ním měl Pavel Matějka. No, opravdu to byla síla, to tedy nebudu tady, někdy třeba si s Pavlem o tom můžeme povídat, jakou měl zkušenost, ale prostě je to zmetek. Jo. No. Takže ne, oni jsou namachrovaný, namyšlený. Drzí. A kdyby byl frajer, tak prostě tam mrskne tomu policajtovi, tady máte 1000 korun na pokutu, nazdar, děkuji, a odjíždím středem jako geroj. Ano. On tam ze sebe dělá šlapku. Já ti řeknu, co, on totiž v podstatě je buran. To, no, co jak se choval, bylo buranský. Řekne, sorry, navíc neměl. Vytáhnu šrajtofly a sázím tam peníze, když jsem frajer, ale tohle to jsou všechno jeden větší hnusák než druhý. Jo, jako... Víš, chápeš něco, já myslím, jo? Že prostě to jsou takový špíny v podstatě. Ano. No jde o to, že oni bojují za tu správnou věc a u nějakým uždí nervy, no já nevím. No ale hlavně jako chybí tam, jak bych řekla, taková ta velkorysost toho chlapa. Jo? Toho frajera. No, prostě ano, jako, teď na to má, teď kolik on bere 150 milionů za měsíc. No, ale o to vůbec, o to, takhle to nemůžeš brát, jo? Protože kdo chce, sice víc nemá nic, ale prostě s jídlem roste chuť a ono jim je to pořád málo. No, tak. Právě, teď jako, tak určitě někdy přijde do báru, tam lítají tisícovky a tady nemůže na ulici se předvíst a říct, jsou jako tamhle, vidíte, soudruhu, ano, náčelníku, tady máte, děkuji, plácnu mu to na čelo a odjíždím středem, ne? No jo, ale ta vlastní důležitost. No hrozně. To je fenomén. Kdyby se nad tím povznes, tak vychází jako král. Takhle vychází z toho jako imbecil. A vidíte, to chtěl kandidovat na ředitele ČT. To víš, ten jeho původ, jo? Tak si to vem, tatínek. To nevím. On chtěl kandidovat na ředitele České televize, jako Přelezný. Jako ono se o tom mluvilo. Mluvilo se o tom, ale myslím, že asi teďka už se o tom mluvit nebude. Ale rozumíš, to je ta zlatá mládež. No hysterka, no normální hysterka, hele. Hysterický záchvat dostal tam, jako jo. Takže, hele, a ten Svoboda, jo, bude mít konec kariéry, nebo jak on to, když se vrátíme k tomu? Já si myslím, že to ustojí a on teda...
on byl... Oni ho vyhodili? Vyhodili ho z čela. To snad není pravda. Toho představenstva, ale on tam snad zůstává. No, tak už jako... Pozor. On se vyjadřoval právě jako z té pozice toho šéfa, toho, jakýho, toho výboru. To bylo pro výstrahu všechno, abyste nikdo nedovoloval příště. No jo, jo, tak ano, všechno, no to je strašný. To jsou takový hydry, já nevím. No. Ale já... A lidi jim pořád věřejí těm hydrám. A teď si vím, že on teda jako se musel rozhodnout, já nehodlám ho soudit. Jo. Ne vůbec, ale naopak si říkám. Jemu šlo o jeho další nějakou kariéru. Je to člověk, který má zase, je úspěšný sportovec. No tak jestli teda riskovat tu kariéru nebo ne kvůli nějaký prostě ale hlavně ženský... nejenom svoji, s celou Duklu ona nechtěla pustit. Celou Duklu, řekla, já tam nepustím nikoho z Dukly. Tak to jsem neslyšela. To je možný taky, ano, no tak Jana je... Že nikoho z Dukly tam nepustí. Chápeš to, co to ona je za vyhrožovatelku? Tak. Čili on v podstatě, já chápu, že se, já totiž vím, jak to tenkrát se mnou zamávalo s celou naší rodinou. No, to není sranda, to není sranda, není, takže není. Chápu, že on se prostě navíc, že on má zodpovědnost k těm dalším okolo sebe. Ano, ano. No, já jsem tady měla zodpovědnost sama za sebe a tady za dítě, že jo, 40-letý. No a jinak jako nic, žiješ sám pro sebe, ale on má zodpovědnost, takže vůbec se nedivím, že jako jde musel být vyděšený. To tě normálně úplně, jako si říkáš, kde to jsme? Ne, kde to jsme? Protože tohle to nečekal, určitě ne. Ono jde o to taky bohužel a teďka musím říct obecní rovině, že sportovci vrcholoví. Když samozřejmě je to programovaný, tak sportovci vrcholoví se třeba nezajímají o politickou situaci nějak tak normálně většinou, jo. Takže ono potom... To víš, ale ono je živý ministerstvo obrany, tam spadá ta Dukla, že jo? No Dukla je vojenská, no. No tak tam už to ne, že jo. No. Chlebodárce Černochová. Jasně. No. Ona je ráda důležitá. No hrozně, to je strašný. To je taky taková, já nevím... Merklová, v podstatě Merklová dvě, protože ona nemá děti, no, nezajímají, ano, lidé ji nezajímají, empatie nulová, žádná, nic, to je strašná hydra. To jsou... Ale má hezký tančík na baterky a má ho s takovou tou šňůrou, to není na dálku vyvádání. Já jsem to viděl záběr na té české televizi, kdy ona to přišla. To má nějaký starý typ, prosím. Přišla do té svý kanceláře, si jako vypalovat ty věci. No, přinesla takový ten bagl, jo. No. Těch se říkala, jestli nebyla na horách nebo něco takového. No a z toho vytáhla ten tančík na ty baterky a mě to připomnělo tu scénu z té Sex Mise, jak jsou tam zavřený ty dva přeživší zmrazenci, jak on tam říká, ale Luxíku, koukej papa ty drobky, ty máš ale hezkou paničku, no tak to hezkou paničku bych škrtnul, jo, ale přesně mi to sedlo na... Pozor, co to stálo tohleto video, protože to video musel někdo nahrát a to pravděpodobně nebylo zadarmo. A když teda mohli to vyčítat tamhle ty Aleně... Od ANO, no. Nevím, jak se jmenovala. Schillerový, že se ona prezentovala, mně se líbí bába, kde to je jedno. Ale pozor. Ale tohle to taky není zadarmo. Ale pozor, no já vám musím říct, že to bylo v rámci pořadu snad 168 hodin, to jsem zálí. Ne, takže... já jsem viděla, jak si to nese do kanceláře. Jo, takhle, tak jestli bylo ještě něco jiného, no vidíte, tak jo, si to bylo placený. Jo, to nebylo tam ve studiu, to ona si nese do kanceláře, tam to dá na stůl a tam to vyjede z té kabelky. Ano. Jo? No, to je hezký teda. To teprve na to konto pravděpodobně takže to určitě, oni mají pravděpodobně na tyhle ty věci PR-ko lidi, to není sranda. To víš, Janě, hračka potěší. No. No. Musíme to taky něco takového udělat tady, nějaký video, že bychom tady nějaký tančík, nebo ne tančík, něco jiného, nějakou jinou věc, když nejsme vojenský, tak nějakou jinou hračku, aby jsme byli světoví. Bábušky, matriošky. A v tom matí česká já matrioška. A víš, co je strašný, jeden chlap mi napsal, že by mě nejradši odvezl do Moskvy, nebo do Ruska, a já říkám, jo, klidně, hned, napiš, sladíme jenom termíny. Hele, a už se neozval. A kdyby si byla černá, kam by tě odvez, kdyby jsi byla černá? Ale Janě. To mě napadlo, protože já bych ráda do toho Ruska jela. Můžu ti říct, že jo, jenomže to je 2000 kilometrů, že jo, na to já nemám.
tak jsem mu napsala přispěj. Jo, a teďka vlastně řeknu těm, co mě nemají rádi a rádi by byli, abych emigrovala nebo vůbec odjela do Ruska, přispějte na konto, pojedu ráda, to si píš. To je zajímavé, ale jedna věc, že kdybyste byla černá, ano, hypoteticky, tak, aby tě odvést, tak kdyby vás chtěl nikam odvést, to by byl problém. Tak by to byl rasismus. To by bylo do Ameriky nebo do Afriky, hele, nebo do Německa. Je to hrozný, takže jako... Jako někoho někam posílat, to se mi hrozně líbí. Nemají jiný argument, než buď to tě posílat do Ruska, nebo ti napsat nějaký zprostý slovo, a když chceš dobře, odvez mě tam, tak už se pak ani nevozve. No. Takže to si říkám, tak to děti. Zajímavý, že já osobně teda, podle mýho názoru, když si chce někdo podporovat zemi našich přátel, tak ať si podporuje, protože to je svobodný rozhodnutí. Určitě si myslím, že i když má na to peníze, tak ať si tam posílá, co chce. A já mám takový dojem, že když teda všichni tak jsou za tu zem našich přátel, že bych chtěl vidět takový ty krásný, že bych navrhnul třeba pracovní soboty a neděle, které by byly vlastně dobrovolně povinné pro tyhle ty příslušníky těch neziskovek. Aby byli přispívali do společného toho měšce. A jo. Ale na tom Rajchlovi mě třeba mrzí to, že jsem viděla nějaký jeho rozhovor a tam on vykřikuje, jako, že není pro Ukrajinu, ale ani není pro Rusky. Já si myslím, že člověk se musí rozhodnout, jo? Protože nemůže... Chytrá horákyně, no. No právě, jo, tak to ne. Protože on počítá s tím, že aha, tadyhle jste řekl, že jako fandíte tamhle tomu nebo tamhle tomu, tak takhle to nefunguje, hochu. To, když teda nefandíš Ukrajině, tak bohužel nemůžeš říct, že ani Rusko tě nezajímá. To, víš, co myslím tím? Ano, já nevím přesně, jak on se vyjádřil, tak nějak divně. Prostě přesně tak, jako chytrá horákyně, chtěl s lidma prostě jenom bojebat, aby mu potom nevyčetl někdo. Nebo jo, on tak jo, jak přece vykřikoval na tom Václaváku, jste tady za Rusko? Ne! Víš, co, jak tam vykřikuje? Něco. Ano. Nevím přesně, co to bylo. Má on to zapotřebí? No. Co to má znamenat? Já myslím, že on tím chtěl deklarovat asi zřejmě nějakým těm médiím a tak dále, že jim tím chtěl zavřít pusu. A jestli to bylo chytrý nebo nebylo chytrý, to je otázka. Protože samozřejmě, že tohle ten způsob asi o něčem vypovídá, jak je to člověk. Když teda jako tímto způsobem, ale tak ten DAF, jako když to vidíš, jako on to chce, takový ty jednoduchý hesla a na ty se reaguje, no ale on to tak jako takhle vyzved a zahájil to. Já ho nebudu soudit, vypovídá to o něm, každý si udělá úsudek sám. Já osobně si myslím, že my bychom tu měli být takzvaně za všechny, jo? Za všechny ty národy, protože jako prostě jako nemůžeme říct, že všichni ve všech národech jsou špatný, nebo že nějaký národ je lepší a druhý prostě to. Já si myslím, že jako ty lidi by měli právo na to žít v míru, jo? Já jsem tady hlavně teda jako jsme tady za nás, my jsme český rádi, my chceme, aby všude prostě jsme mohli se všema vycházet v Evropě, přátelsky ano. A nemuseli prostě říkat, hele, tohle to, tohle to. Proč by si měli lidi dávat furt přes držku někde, že jo? Proč? Jako, vždyť, jako myslím, že všichni normální lidi budou určitě radši se kamarádit, než nenávidět. Hele, problém je třeba například teďka s Německem. Když jsme bydleli v Německu, tak vím, že měli tam takový jako zákon víceméně, že teda nebudou nikde vysíláni jejich vojáci na cizí mise. Ano, jo? Ano, to je pravda. Intervenovat a nic. A najednou, já jsem odcházela v roku 2013, takže to muselo být někde předtím, najednou si ten zákon prostě zrušili. Jo, že jasně. Nebudou nikde intervenovat. A teďka zase jsou nasraný všude po celém světě. Samozřejmě, že zbraně dodávají na Ukrajinu, čili vlastně jsou zase tam, kde jsme byli, oni a vůbec. A samozřejmě lidi, a tak mě řekněte, odkud to je, to není pravda. Samozřejmě, že to je pravda, ale lidi to nechtějí akceptovat, že vlastně tohle to tady bylo, že ano, nějaká armáda tam byla, ale nesmí teda vyjíždět ven. Jo?
Ale podívej se, jak tam lidi reagují. Lidi tam demonstrují, nelíbí se jim to. Ale ti politici prostě se chovají a vlastně dělají, ty jejich činy jsou proti lidem té jejich země. Oni se tam přátelíčkují s někým, to jsou takový ty kšefty. Podívej se, teď Američani, kteří po druhé světové válce, že jo, osvobozovali Evropu a Angličani a v podstatě Rusové, tak Rusové tady už nejsou, odešli zpátky. De facto uvolnili ty Američani území, zůstali. Ale Američani tam zůstali. Teď oni pořád to Německo okupujou a ty politici se chovají jako jejich podřízení, jako lokaji. A NATO se rozrostlo až k hranicím de facto nyní na hranice Ruska. Ano, de facto tímhle Finskem. Ale a těhle, byl tam příslib. Jenže, zřejmě asi sliby se neplnějí. Ano. Však oni neplní ani minské dohody. Ani minské dohody, které byly sepsané, napsané, normálně potvrzené s razítkem. Rada bezpečnosti je schválila. OSN. A. Čili nic, nikdo, hele, tady západu, Rus si najednou musel uvědomit, že vlastně západu, Americe, Němcům, Francouzům a Angličanům se nedá věřit. No. Nedá se jim věřit, ale ani slovo. A teď my máme zkušenost přeci, Mnichovskou smlouvu. Tak. To je přesně ono. Jo. Já bych navrhoval, aby jsme si zahráli teď. Tak si zahrajeme, ono to strašně rychle uteklo. No. A pak bychom ještě dali šanci našim přátelům a posluchačům, jestli se chtějí vyjádřit, jestli je něco trápí, určitě, chtějí se svěřit, tak určitě toho, rádi uslyšíme. A... Ono je toho tolik. No. Bude dneska zoologická nebo ne? No. A když už teda mluvíme o našich posluchačích, tak já ještě než ti dám Martine slovo, tak bych jim strašně moc chtěla poděkovat všem za podporu. Za minulý měsíc vybíralo se na právníky. Ano, děkujeme vám mnohokrát. Jsme připraveni jít dál i díky vám. Prostě to dáme to. Musíme zvítězit. Takže, to máte dobrý. Takže děkujeme moc krát a já Vladimír určitě poděkovat taky, tak já se k tomu přidávám. Jste skvělí. Tak to a doufám, pěkný. Že taky vydržíme bych potřebovala všichni. Podporu, no. Musíme. Nic jiného nám nezbývá konec konců. Tak dáme přestávku. Za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv váš, se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější jen je dnešní den, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv váš,
se život změní v sen, ten den, kdy štěstí potkáváš, nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější jen je dnešní den, jen pro ten dnešní den. Stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit, netoužit, víc po ničem netoužit. Tak rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá, ze spánky často zamumlám, jsem díka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná, a já si ráda zaspívám, o rytmu zdál se mi ve snách, až strach z toho mám. Kludem mluvím jen k synkopách, o smích já málo dbám. Jsem díka rytmem posedlá, to jistě bude nemoc zlá. Já lékaře však nehledám, z kabrdy tedy vrym vydám. Tak rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá, ze spánku často zamumlám, labadadibadibadibadam. Jsem díka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná, a já si ráda zaspívám, labadadibadibadibadam. O rytmu zdá se mi ve snách, až strach z toho mám. Klidem mluvím jen v synkopách, o smích já mám odbám. Jsem díka rytmem posedlá, to jistě bude nemoc zlá. Já lékaře však nehledám, z kabrdy bry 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 prosím tě, upleč svetr. Tak jak jsi v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekarko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Oh yeah, oh yeah. Pekarko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem. Každý pak uplete kilometr. Hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. A teď všichni pěkně se mnou. Pekarko, prosím tě, upleť svetr, tak jak jsi v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No já
jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Oh yeah, oh yeah. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem. Každý pak uplete kilometr, hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. No, tak co, pekarko, OK? Tak, OK. Děkuju. No vidíš, to je taková přímo mainstreamová písnička, jsi se udělala tady hitu 60. let. Jo. Tak jako to je fakt, to by ti měli platit, ale to by ti měli... Já si myslím, že by to bylo hezké na ty... Ministerstvo vnitra by ti mělo přispět. No ale na ty pracovní a sobotny. Oni místo toho ti zakazují vystupovat, přitom ty seš... Takhle angažovaná přímo. No. Jo. To je něco. Já nechápu, jak je to možné, kdyby to bylo krásný. Nechápu. Toho amerického námořníka, kdybyste jim by to zadali, tak by to dal jako barevně, že jo. My sloužíme Česko píp tomu národu, jo, a tak dále, jo, a tak dále. To by bylo krásný. Ale já si pamatuju tady tu písničku, babičko, prosím tě. Víš, že mi splníš přání. No. Počkej, jak je to, svůj stařičkej gramofon. A tak nech to štrikování a nauč mě Charleston. Já si pamatuju, že mi bylo asi 13 let a že prostě to bylo strašně moderní, tady ta písnička, že jsme seděli na houpačce a že jsme si to s holkama tady to zpívali. Bylo to pěkný. Takže jo, to si to vystihla, říkám, jo. Paráda. Jo, a takhle člověk, když se koukne na to všecko, já to mám všechno na YouTube a samozřejmě na Facebooku a všude možně, co toho člověk vlastně za ty roky udělal už a i takových některých vtipných. Samozřejmě toho spoustu z Facebooku smazali, protože smazali mi celý profily, několik profilů, takže spousta mý krásný práce za trest. Je prostě pryč. Jseš potrestaná přímo. Ano, ale je to takový příjemný pocit, že spoustu lidí to pobavilo, spoustu lidí to samozřejmě naprdlo, spousta lidí tam to komentuje, spousta lidí to sleduje. Člověk vlastně ani neví, kdo všechno to sleduje, potom se to teda samozřejmě ke mně bohužel vrátí jako bumerang s tím, že prostě a vás mám zakázáno, vás mám prostě na indexu, jo, takže se člověk sám svým přičiněním připraví do práci. A vy jste tam zpívala nějakou píseň, že byste opěvovala toho Putina, nebo prostě něco takového? Škoda, že nejseš rockerka, to bys mohla rád. Já jsem kdysi za mlada zpívala rock, jako jo, každopádně. Ale, no jasně, já jsem začínala s rockovou kapelou, ale už mi to nic neříká, já ráda hraju pro důchodce a pro děti divadlo, ale je to prostě špatný, pohodovku. protože ne hodně lidí se mnou souhlasí, že jo, nebo to vidějí tak nějak jako divně a pak to teda takhle vypadá, no. A člověk to fakt, když jsem do toho tenkrát šla, nepředpokládala, že něco takového vlastně se může stát, že za svůj názor může být člověk v demokracii, jakože tady žádná samozřejmě demokracie není, to je nesmysl, že může být člověk za svůj názor persekuovaný. Ty akce, které ty děláš většinou, to jsou takový jako okresního formátu. Ano, ano. Komu to může vadit? Bože můj, kdo chce být ten za... To je stejný někde, teď jako s tím covidem, jo, kdy ty lidi připodělaný prostě zakazovali, aby tohle... No, kdy ta situace, ty lidi jsou ani pořád stejný. Ne, ano, lidi se nemění. Jo, vůbec. Bohužel. To i ta krize nepoužili se. Nepoučili se. A jsou nepoužitelné. Teďka to někde někdo napsal, a tak jsem si to tak si to dobře pamatuju, že prostě krysa je na tom opravdu mnohem líp. Proto vlastně by přežila i atomový výbuch, nebo co, že jo?
To mi ne. No a ono, podívej se, i třeba chobotnice, ty jsou taky strašně inteligentní. Ano, jo? Ano. U mě to úžasný, to jsou prostě strašně zajímavý tvorové, tak když tady nebude lidstvo, tak třeba krysy nebo chobotnice. Co budeme vysívat nebo chobotnice, budete mít prostě ty výrůstky tady budou na tom mixu a máme tady mluvit každý čtyři oči, že jo? Ale když jsou už takový zvědaví a o všechno se zajímají. Spousta lidí tady po ulicích, mě by zajímalo, jestli se vůbec zajímají o to, co se vlastně kolem nich děje, ale hlavně, co se může stát s tím jídlem, jako jestli teda se to má vozit až přes oceán, to maso, čili my budeme absolutně v rukou těch Američanů nebo kohokoliv jiného, když nebudeme schopni si vyrobit nebo vyprodukovat teda dostatek obilí, dostatek masa, dostatek čeho všeho možného mlíka sami, tak jsme v rukách těchto těch hajzlů. No, tak každá doba vlastně zase je takovou, řekla bych, výzvou, jo, tak je potřeba, aby se lidé toho chopili a prostě ale mě se přizpůsobili. Ale zatím to je všude plno, zatím je v Kauflandu je jídlo, tamhle je, všude někde, takže ještě nevidějí ten problém, jo. A víš, co bylo krásné vlastně na komunistech? Oni právě tohle všechno budovali. Neříkám, že byli svatý, jo, ale vůbec tohle, nic. V tomhle to měli pořádek, ano. Byly nemocnice, zubař zadarmo, léky zadarmo, školy zadarmo, de facto všecko zadarmo, pionýrský tábory, já na ingresy, co si, ROH, tamhle kolekci jste dostali na Vánoce. A o ty lidi se stále dostali byty, teďka nedostaneš, ale kopnou tě do zadku, když bys tam přišla na personální, jakože už ani personální není, to jsou takový ty agentury všechno. No prostě bordel na kolečkách a někdo si v tom rochňá, jak je to tady fajn, jak se tu máme dobře. Jako to je všecko chiméra, že se tady mají lidi dobře. No čím větší chaos, tím lépe se lidi ovládají. A strach, no. Takový. Já mám takový, ale musím říct jenom jednu věc. Ono samozřejmě, že ten minulý režim před rokem 80 měl svoji vinu v tom, že on věděl, že jsou tady potřeba určité reformy. A prostě nebyly Oni se na to chystali, oni se na to chystali, to ale bylo to pozdě, no ale prostě to už mělo začít dřív. Mělo se říct, hele, dobře, tak na ten západ, my tady budeme říkat, ať se tam jedou, ale řekneme, ale když tam budete bydlet, budete mít problém prostě, že, já nevím, nájmy budou vysoký. Teď já si pamatuju, teď náš známý vlastně ještě za komunistu říkal, jak musí šetřit v tom západním Německu, protože prostě je to všechno drahý a podobně. No, takže prostě tak tam to taky nebylo úplně růžový, jo, takže na to mohli prostě tihleti komunisti stavět a měli prostě udělat nějaký, jak oni říkali, tu přestavbu jako dřív a prostě udělat nějaký věci, aby. Ale teďka se mě odevřel oči. Víš, co si myslím? No. Že Západ začmuchal, že už se ty reformy připravují, protože já to je taky komunistku, která tam seděla. A to už bylo dávno připravené, oni, jo, takže možná zavětřili honem rychle, 17. listopad jedem, už se to tam začíná vařit, musíme to převzít celou republiku tak, jak je, abychom to mohli rozkrást. Ano, přesně tak to bylo připravené. Ono v podstatě se tady k tomu schylovalo v tom 68. roce, že to byly ty reformy, které je potřeba udělat, jo, a tak dále. A jako ono by to bývalo o 20 let dřív, i když je pravda, že mezi tím se vyměnily generace a že ti lidé, kteří tady vlastně byli na začátku, asi by to nedopadlo takhle stejně. Jo, ty lidi byli prostě jinak naprogramovaní a hlavně oni byli v těch začátcích té republiky, kdy asi to nebyla to žádná legrace. Prostě ta životní úroveň, všechno muselo se vybudovat, takže ty lidi tady budovali, bylo po válce, jako tady, že tu nic nebylo, no po té válce si pamatuju, že známá v Německu mi říkala, my jsme měli akorát strašně práce, my jsme měli hlad, já jsem po té válce, ne za války, ale po válce jsem zažila, že jsme opravdu měli hlad a my jsme vlastně jenom dřeli a to byly ty pot a slzy, jo, kdy teda opravdu ten německý národ to tam musel vybudovat z těch
trosek, který tam byly, takže to nebyla žádná legrace. A nebyla to legrace teda samozřejmě ani u nás, ono přece jenom... Budovaly se v 51. Závody Klementa Gottwalda. Moje máma s tátou tam byly. Máma to popisovala, prostě vykládali vagóny cihel, ruce rozervaný do krve. Tak, ale šlo tam prostě celá... Já bych ještě k tomu dodal jednu věc. Možná v tom 68., když byly ty reformy, tak se mělo říct jedna věc. Ono, ty reformy jsou potřeba, ale je potřeba, aby jsme to nepřepískli. Ale tady prostě byla víra, že Otašik, a to myslí strašně dobře, nebyla žádná zkušenost, takže by se to vlastně na všechno kejvlo. Ono bylo potřeba skutečně strategicky jednat, říct, hele, podívej se, v Moskvě je takový režim, nemůžeme si prostě dovolit uvolnit některé věci, aby se nevlítly. Mělo se to udělat postupně a neměla se taky pěstovat ta víra i mezi těma komunistama, že ten Západ je prostě svatý. Mělo se říct, my chceme vlastní cestu, my si vememe ze Západu to lepší a to špatného se vyvaruje. Jenže nicméně, bohužel, k tomu nebyla vlastně vůle. Ale po válce je každý generál, víš, to teďka takhle není. No tak víš co, ono to bylo hodně puštěný, jako z opratí, a to byl ten problém. V 68. V 68. roce, že ti politici to nedokázali líp diplomaticky zvládnout. A my nevíme samozřejmě ještě, co tam byly některé další věci. Myslím, že tam tehdy... Chtěl Sovětský svaz, aby se tady něco vybudovalo, ty naše prostě tak, jak jsou, řekla bych, takový průměrný, nebo prostě lejdáci, tak něco neudělali, a tak to asi přispělo k tomu. Vím, že tam bylo něco nesplněného, nějaký sliby z naší strany. Myslím, že to snad bylo nějaké snad rakety nebo něco takové rozmyštění. Něco takový, nějaký zázemí, a to bylo taky asi jeden z důvodů, proč teda ty zpřátelená, ta vojska zpřátelená z pěti zpřátelených států, to nebyl sovětský, to byla Ukrajina, taky tady bylo Ukrajinců, je máme tady zase, jo, takže pozor, to jako nebylo jenom tak, že tady byli Rusáci, ale vtrhli sem prostě. No, ale jako teď řeknu zase, jak jsou ty čeští lidi úplně přiblblí. Jeden chlap mi na to právě, když jsem napsala, že Němci měli takový a takový zákon, tak on říká, přece ale DDR, ty lidi ani nepamatujou, že byla i západní, že bylo i západní Německo. No. Tak si řekneš, ježišmarja, kde ty lidi žijou, no, a to jsou starý chlapy, opravdu úplný nevzdělanci. No. Takže jsme tam napsali, ano, ale DDR a že jo, Německá spolková republika, ano. Prostě tak, nevím, to je katastrofa. Mm. Ale měly by být povinné volby, ať tam jdou všichni, a jako to bylo, a je to. Tak. Bych teda udělala já, protože tyhle jako mě to nezajímá, mě se to netýká. No, tak to je blbost, protože se to týká každýho a denodenně, od rána do večera. Máš elektřinu, politika. Můžeš jít k doktorovi, je to politika. Za vším je politika, ne ženská, ale politika. Tak, a teď bychom si mohli o tom popovídat s posluchači 731 908 213. To by mohla být tady taková ta rána do pranice. Doufám, že se bude volat nějaká vaše zoologická náhrada. Ne, já doufám, že oni to ani nevědí. Já už to ani nikam radši nepíšu, že budu vysílat, protože si umím představit, před velikonoční vysílání s Hanouškovou. No, já jsem právě koukala, ježišmarja, ono bude zítra zabřeno a lidi narváno, všichni všechno vykoupili, takže jsem si stihla koupit akorát tak 4 housky, ale pak nějaký chleba jsme koupili, že jsme si ho zamluvili, a všechno vyprodáno, a já si myslím, že tak by to mělo být, a neděle bych nechala zavřeno, tak jak to bylo. Prostě neděle se světí svátek, rodiny, ať sedějí doma u oběda, a jdou do divadla s dětma, a ne do nějakých těch mólů, Einkaufcentrum. No jasně, ano, to je strašný životní styl. No ale Jani, já ani jsem nesledovala, jak má být otevřeno, otevírací doba teďka přes svátky, tak mě poinformuji. No ne, tak zítra je zavřeno, v sobotu zase asi otevřeno, v neděle jako normálně, v pondělí zavřeno. Já nevím, my naštěstí, hele, do toho Penny nechodíme, máme ho tady, ale nechodíme tam, snažíme se opravdu do těch malých, takových těch vesnických. Teďka jsme byli
nějakým, zase tady nějaký, já tomu říkám vždycky díra po granátu. A Bohuslavice, no. Ano, Bohuslavice. Jo, a tam jo. Je krásný krámek a mají tam maso. A například jsem koupila, protože teďka peču, a tak jsem koupila prášek do pečiva. No. Jo, ano, prášek do pečiva. Za 2 koruny 1. No vidíš to. Já říkám, a co to je za cenu? A ono, no to je tady normální. Já říkám, no tak to je pěkný. Takže jsem koupila pár takových blbostí. Masa jsme koupili plno různě. Teďka budeme mít samý vepřový. Takže v těchto těch malých krámkách jako by se zastavil čas. Je to tam strašně příjemný. Oni dělají si i svoji tlačenku. Já nevím, kde si, co jo, si. A takový starý ženský v těch takových těch starých... zástěrách, no bomba, hele, opravdu bomba. Tam si zase někdy zajedem, protože je to taková, než v těch penáčích, prostě živíš cizí pijavice. To jsou pijavice na nás. Ale i ten kontakt s tou prodavačkou je příjemný. Jo, že to není takový odosobnělý, že se zjistí, ale že se prostě popovídá. Ale to je důležitý. Máme tady nějakého spokojeného občana, třeba bude říkat, jak je to skvělý všechno. No hele, tak vedeme telefon. Hezký večer, Svobodné rádio. Dobrý den, tady je Hanka, Praha 11. Tak to nebudete spokojená občanka, tak povídejte. Vy jste mě pěkně před chvilkou nahráli, jak jste se bavili o těch volbách. No. Ano. Protože já si pamatuju, mě by to by bylo zajímavé, kdyby si každý máme jiný věk, a jsme nějak na tom to, že bychom si člověk vzpomněli, jak to vypadalo, když to vrčí v tom, že? No trošku vám to tady vrčí, no ale víte, že aspoň vy jste živě. Já už vím, no asi to bude možná mnou, že na druhém mobilu... Není to máma. Dneska to vrčí tady u vás. Mně to nevrčí. To přestalo teď sem, bude slavodního mobilu. Mně napadlo, kdyby si člověk tak uvědomil, jak to bylo, když sám šel poprvý k volbám a bylo mu 18 a byl úplně hloupej. Absolutně, já si pamatuju, v 82. mě bylo 18 a ve škole žádná propagace jako dneska, jo. Akorát nám řekli, že volby je v podstatě občanská povinnost. A tatínek doma, prostě, protože jsem byla na intru v té době, tak tam jako ne, že jo, takže budu volit jako doma na Křivoklátě. Takže jsem přijela s tátou, jsem tam šla a já jsem říkala, no a co tam mám dělat, jo, já jsem o tom neměla absolutně ánunk, jo. A on mi říkal, no tady máš ty lístky, že jsem dostala barevní lístečky, to byly asi hlasový tři lístky, já nevím. A můj tatínek měl takový záhadný přístup k tomu režimu. Já mu říkám, a co s tím mám dělat? Hoď to tam všechno. A hoď to tam taky všechno. No, ano. Tak já vůbec netuším, jako o co tam šlo. Ale víte, proč mi to napadlo? Ano. Víte, proč mi to napadlo? Když ten náš generál Laudon Praštěnej začal vymýšlet, že od 16 by se mělo volit. No. A když se ho někdo zeptal, a co třeba trestní odpovědnost, to jako taky by byla, tak to najednou neví. No jasně. No. No. A teď tam masáž v těch školách o 10 let, si tam děti zkoušejí, jak vypadají volby a koho mají správně volit, že jo, a podobně, jo. Jasně, no. Že tam neskouší taky to třeba, jak se budou děti tvářit, až jim budou říkat, jak, až budou uzavírat hypotéku, no, jak dlouho budou platit, no. Hlavně jeden svět na školách a v podstatě teda jako je to politická agitka a politika do škol nepatří, že jo. No určitě, jako do sportu ne, že jo? Přesně tak, ano. Ano, to paní Černochová by vás neměla ráda, ta by řekla, že to patří, no, protože musíme hodnotu. To je nesmysl, sport je zničený tím. A jak jsme mluvili s paní Janou o tom, že vlastně ty zpěváci jsou často jako nakloněný vždycky nějakému tomu režimu, ano. Tak teď v současnosti jedinej pan Vyskočil, kdo se mi jeví jako normální. Jako, ano. No. Protože jinak taky... To je prostě inteligentní člověk. Ano, on je... Obrvajerová, ta podporovala Skálu. Jo, ano, ta jo. Taky, ano, ta taky. Oni si to můžou dovolit, jo, protože už jako co oni na ně můžou. Ona má důchod, on má jméno. Jo, a důchod taky. Jeho to třeba mrzí, když s ním posloucháte kolikrát to povídání,
Tak on říká, no ale co pak mě ta televize jako nabídne něco, nenabídne jim se. Lidi se ho ptají, když byste hrál v tom Sedle a byl jste krásný mladý kluk, že jo. To my všichni jsme ho milovali, že jo, když jsme byli v tom věku k němu, že jo. Ale oni na něj dneska kašlou, že jo. Ano, no jasně, no, nepohodlný režim. On se jim nehodí. Ráno. A tak on má aspoň důchod, já žádný nemám, že jo, takže já to mám docela takový komplikovaný, no, takže to je napr. Máte hodně blbý teda. No, to mám blbý, no. Hodně, na Facebooku si teda moc neviděl, asi, no. Nevůbec, to jako, to. No, je, no to je mi jasný, taky, no, právě. Jako vidíte, a někdo vám pošle na čokoládu, už je průser. Už se tam, už jsou tamtami, jak je to možný a takovýhle. No. A pak všichni ty sluníčkáři říkají, to je zajímavý. Byl nějaký článek o těch youtuberech a tak dále a tam byla diskuze, tak všichni to, a někdo tam říkal, a velká část tam říkala, no já bych nebyla schopná před tou kamerou ani nic říct prostě, co by bylo smysluplný, ale hlavně, že všichni se tvářejí, jak všemu rozumějí, jak je potřeba škrtat a tak podobně. Ale kdyby měli něco říct na kameru, tak to budou říkat dobrý den, den jo, a tak dále. No jasně, no. No, takže pan vyskočil, tak, má... Jenom, tak jo. Byť je teda velice sympatický a určitě by se pro něj našlo spousta rolí. Jako, ale on se nehodí, no, on prostě má ty... No já, ono by to asi zkazilo i to jako nějaký jeho to osobní nějaký já, protože hrát v tom Povlu, co se hraje teď ty pravdu. Seriály, ty soukopery a tyhle ty krávoviny děsní, no. My bychom mu mohli nabídnout, že by mohl účinkovat v nějaký rozhlasový hře, kterou bychom vyprodukovali. To by ne. Ne. No, tak se ale víte co, já se na to, ani na ty seriály, tady na to vůbec, já nemám přehled, nedívám se na to. Já nemám televizi, jo. To je nejjednodušší. A hlavně... Ale oni tam mají tak špatně, zkusili jsme to svýho času, ale tam je tak špatně udělena ta zvuková stopa, já jim nerozumím, oni tam drmolej, to nejsou tam... Ale úplně to samý, ty novější filmy, ona mi je nádobí, kecá s někým za sebou a do toho hraje hudba. Ano. A já jsem totálně mimo. No. Takže to jako fakt, to není profesionálně udělený tak, aby si to mohl člověk vychutnat, jako... Nejsou tam udělaný postsynchrony. Postsynchrony, ano. Teď to vyprávějí ty starý herci, že to, nebo toho Gustava Opustila, toho jsem jednou odchytla, ještě když byl naživo na nějaký besedě. A on, já jsem tam strašně začala nadávat na to, jak Česká televize, jak ta produkce, jak je to děkný. A on se mnou dal do řeči, tam jsme spolu seděli u stolu, a on mi to všechno vyprávěl, jak to prostě, že i na Silvestru byly scénáře, ano. Všechno dramaturgie, tohle to, že vůbec dneska není, že jo? No. No, ono to... A podle toho to vypadá. Oni to řemeslo neumějí. Ne. Bohužel. Ne. Tam je rychlý prachy, hlavně. Ano, ono to stojí peníze, aby kvalita stojí peníze. To... Tam je... Ano, a koukejte se na film, když tam máte... Film na 2,5 hodiny a z toho je 3/4 hodiny reklam, že jo? Ještě bych chtěl dodat k tomu jednu věc. Oni samozřejmě, tam je ta zvuková stránka. Tam je problém, že ten zvuk je prostě horší, protože to snímají jako ty mikrofony, které jsou poněkud dál. Oni nechtějí nosit ty mikroporty, protože to je vidět. A pak vlastně se nechtějí dělat ty podsynchrony, protože to je práce, že jo? No a zvyšuje to cenu. Ale mě by zajímalo, jak se tenkrát teda točila žena za pultem a nemocnice na kraji města. Kvalita. Prostě to řemeslo uměli. No. A tady to je všechno, každý, kdokoliv může dělat cokoliv a podle toho to taky vypadá. Takže takhle. No, tak no, já jsem rád, že když já jsem něco namluvil k nějaký knížce, že mi nikdo tady nevynadal, že to má přeřvaný, nebo že podkres je moc, takže já se snažím teda, ale... Je to pravda, že Martin jako má ty uši, ty slechy má teda opravdu dokonalý a slyší všechno a je tady na mě teda kolikrát jako pes. Jo. No ne, ale taky... A vy moc hezky čtete, ale paní Sonja. Já vám děkuju moc. Já jsem se snažila, já jsem si totiž říkala, já tu knížku musím načíst, protože jsem věděla, že ty oči se mi zhoršujou
A říkala jsem si, tak ještě třeba, ještě to načtu, třeba už pak nikdy nic načíst nebudu moc. Jo, jsem nemohla tušit, no jo. Jasně, no. No, takže ono se to zhoršovalo, jo, ten můj zrak, ale ještě jsem to chtěla, prostě nevěděla jsem, jak to všechno dopadne. A už se to trošku dává do formy po té operaci? No, je to lepší. Já jsem měla otrženou sítnici. Já vím, s tím, no. Že oni mi to tam vlastně, jak bych to řekla, namáčkli zpátky pomocí plynu. Jo? Oni se dostali do toho oka, pan primář, tam to teda nějak vyčistil, namasíroval, dali mi tam plyn, který to zatlačil, tu sítnici, že jak jde ten plyn nahoru, já musela mít hlavu pořád dolů a ono to zatlačilo, tu sítnici. Takže ty světločivné buňky tam jsou teda v tom místě, kde mají být, ale část tam chybí. Nicméně ta prognóza, kdyby se ta operace neuskutečnila, tak opravdu by byla taková, že bych na tom oko neviděla. Takhle daleko líp se mi kouká a ještě by bylo navrženo, jestli nechci to znova podniknout, že by se pokusili to posunout jako víc do středu, aby se tam, tam, kde to chybí, tak aby, že by se to překrylo částečně, ale s panem doktorem jsme usoudili, že, by to, že je to docela náročná, nepříjemná operace a že asi ten výsledek by stejně nebyl tak jako dokonalý, že bych neviděla prostě, že by to bylo jen o trošku lepší, že to nemá smysl. Takže zatím to doléčuju, jo, je to lepší, vidím lepší, ale nikdy už to nebude tak dokonalý. Prostě. Jo, jinak, nicméně číst můžu. Takže něco zase, to je základ. Něco zase spácháme a my jsme se opravdu ty pohádky snažili, aby tam prostě byly nějaký taky ty rušivý dechy, protože to je prostě pro děti. Takže to bylo pěkný. Lidem se to líbí a jinak to chválí a ty, co by to chtěli hanit, tak ty většinou mlčí, tak jako si člověk říká, je to jasně, dobrý. No. Ne, ale ono je to takový, že se člověk vrátí do nějakých normálních časů. Ano, do normální doby. Ano. Představte si, že ten děj se odehrává v roce 1928, 29, tam jsou ty Vánoce. To se narodil můj tatínek. No, můj taky. V 29. No. Takže jenom si můžete porovnat, že přece jenom to Švédsko na tom venkově, oni na tom byli mnohem líp než my tady. Tím, že teda tam měli nějaký ty farmy a tak dále, takže si tam žili docela dobře. Jo, ty děti měli dostatečně jako jídla a všechno, že jo, panenky a tak dále. Ale se měli taky povinnosti měli, a to se dneska každému pracovali. Já jsem taky zvenkova přesně takhle z hospodářství, kde bylo prase, králíci, slepice a musela jsem obracet seno, sbírat jabka. To, co jsem zvládala jako dítě, my taky tak museli. Musela. No jistě, no, museli jsme pomáhat a jak by se asi ty děti naučily potom hospodařit a vůbec zvládat domácnost, když doma nemusí pomáhat nebo nesmějí pomáhat, oni se vůbec nenaučejí tomu praktickému životu. A já se domnívám, že každý dospělý, když máte dítě, každý rodič, že je to jeho povinnost to dítě naučit tomu reálnému životu, tak jako, co nenaučíte, že takhle i zvířata naučí svoje potomstvo mláďata, tomu, aby přežili. Jo, a to my musíme ty děti naučit taky. Ale mně to přijde, že teďka spíš děti patří státu a pro rodiče jsou to kolikrát hračky. Ano, protože oni vám řeknou, že jste to šikana, no. To je šikana, když chcete po nich pomoct doma. Ano, něco. Přesně tak. Jako oni, my máme svoje práva. To mi řekla moje dcera. Vrátila se ze školy, už je to nějaká doba, a řekla mi, my jsme se dneska maminko učili ve škole, že my jako děti máme svoje práva. A já jsem říkala, no, to máte. Ale my jako rodiče máme taky svoje práva, tak si to uvědom. Jo, ale no. Mě tatínek vždycky říkal, no a když jsem nadávala, že obracet se, no a teď jsou prázdniny a jak ty s holkama ven. A on mi říkal, no a králík pečenej ti chutná? Já jsem říkala, no to mi chutná. On říkal, no ten musíš dát i v zimě, že jo, když není tráva, že jo. Ano, to je ta zodpovědnost.
vůči zvířatům a bylo to normální. Prostě já nevím, jestli je to tak ideální, když ty lidi nemusí nic dělat, jestli odpočívají, nebo jako nechápu to. Já si myslím, že náplň... Do mobilu nebo do počítače. Ano, já myslím, že náplň života je úplně o něčem jiným. Ale vy jste od Křivoklátska jsem zaregistrovala. Já jsem přímo z Křivoklátu z Podhradí Zemlejna. Vážně, jo. Ale Jana se nám tady propadla, protože tady sežral nějaký duch, já jsem tady slyšel nějaký pazvuk, že se něco, jako by někde se propadla, nebo tam spadl nějaký kýbl. Slyšíme se? Ano, ano, ano. Ale jestli paní Jana tady je, to jako... Já jsem tady, já slyším. No, tak je to dobrý. My, že jsme tě nemuseli volat nějakou... neregistrovali vůbec, tak ne. Jestli si náhodou nevypadá. No, já jsem říkala, že právě dítě, že máme... Teď to tam zlobí. Děti ve škole. Paní Jana je blbě slyšet. Ano, no, paní Jana, tady má... To je někde u ní, to je... To je zajímavý, no. To jsou zase nějaké naše spoje, no. Hezké. Takže takhle Křivoklátsko je krásný, my tam taky jako jezdíme. Takhle. Já jenom chci říct ještě k těm dětem. Oni jsou tady několik koncepcí, jedna koncepce je taková všechno dovolit, druhá koncepce je normální, tak jako všechno s mírou, a třetí koncepce je taková ta ala 18. 17. století a prostě jako, no, to je strašný, ale to je zase takový, já vám řeknu jednu věc, já jsem znal jednoho člověka, byl to, on měl takovou tu přezdívku Rikitana, byl na nějakém servu, kde tam pradil těm s duším, když byl rodiče a něco a takový. A byl to nějaký prostě skautský vedoucí. A on prostě s těma dětma obrážel ty výlety a sbíral ty známky na ty vlaky a objížděli celou republiku a takový. A byl prostě až přímo, ten byl tak slušný, že snad ale to se na něj není možný. Jo, a pak se stalo, že on se teda oženil ženu a tohleto a najednou prostě nějaký realitky a tohleto a najednou ho to přestalo všechno zajímat, už najednou prostě nějaký děti, něco takového, vůbec nic, takže ty lidi, kteří vždycky jsou jako tak jako strašně cepovaný, tak potom mají tendenci třeba v dospělosti se úplně utrhnout a jít na tu opačnou stranu, takže ono jako taky to zase... Tak je to individuálně, asi to záleží na tom člověku, ale my jsme se tady bavili o tom, že dřív prostě za toho socialismu, že jezdili děti na tábory a v podstatě to bylo za pár korun. Jo, je to fakt, my jsme taky s mojí ségrou obráželi tábory, ale já musím říct, že nikdy se nic nestalo, že to bylo všechno tak perfektně vedený. Nikdy tam nebyl žádný nějaký těžký úraz, nebo fakt bez problému, nikdo se nestratil, neutopil a tak dále. Vždycky to bylo dobře zorganizovaný a já díky třeba rodině Odehnalů, to bylo z Prahy z Hloubětína, ty organizovali takový tábory u Želivky, u Kožlí, teď už je to pod vodou, všechno to vám bylo tak něco prýma. Oni se inspirovali skautama, ale všechno, ale nebylo to přehnaný, jo. Nicméně my jsme se naučili spoustu dovedností a taky se starat, že my jsme vždycky dostali někoho, říkám, tak a teď ho budeš hlídat, jo, to je vlastně jako ta povinnost tvoje, musíš se tady o toho mladšího, jo, člena postarat, takže my jsme ho hlídali a všechno a bylo to takový, že člověk se učil do života, naučil se spoustu praktických věcí, které se mi v životě hodily a které jsem brala jako normál. Jo. Že jsem se z toho neposadila na zadek. Když no jasně, no. Bylo tak. To člověk, který byl hrdý sám na sebe. Jezus. To je pravda. A byly tábory i jednak od pionýra ze školy, anebo od těch firem, že jo, táta, co dělal v jednotě údržbáře, tak od podniku jsem byla a to bylo ale normálně v lese. Oni tam jeli chlapi o 14 dní dřív nebo o týden, postavili stany na podsadách, postavili nějaký hangár jako tu kuchyni a takový. A vykopali v lese dvě děury, do toho se dali latríny, se udělali takový. Kadibutky. A když to skončilo, tak se to zahrnulo, odkledilo, uklidilo a nic po nás nezbylo. Jako, a bylo to jako předtím tam. Ano, posypalo se to chloraminem. Jo. No to nevím. A zahrnulo a bylo.
Dobře, ano. Já myslím, že to je dneska jak dobrý, tak jako víceméně tak. Pak přišli teda skauti po 90. roce, to teda bylo nějak normální, jenže pak tam začaly takový ty prvky toho amerikanismu a takovýhle ty věci a děti museli furt chodit v uniformách. Ale Martine, dobře, ale to si mohli vybrat, že půjdou na skautský tábor, ale spíš tady byla spousta takových různých zlatokopů, který si mysleli, že na těch táborech vydělají a docházelo k situacím, že ty děti prostě se dostaly do kritických situací, že třeba prostě tam byly nějaký problémy zdravotní a oni to vůbec nezvládali a pak ty děti museli poslat dřív domů, jo, i hygienik jako přijel a řekl, no to je šílený. Jo, když kolik toho zavřeli. Přesně, hygienik, ano, pravda, ano. Takže to jako dřív se nestávalo. To bylo opravdu vždycky perfektně všechno udělané a myslím, že pro děti, my jsme taky jezdili od školy na 3 týdny a potom jsme byli, myslím, taky 3 týdny ještě zase od podniku mých rodičů. No takže rodiče si od nás odpočinuli a my od nich, že to bylo prýma. No. No. A takže byl v přírodě, byl mezi dětma, bylo to super. Vždycky fajn. Ano, a byli jsme otužilí a přežili jsme to. Tak já můžu říct taky. Jo. A nikdo neměl strach, že něco tam se nám stane. Ano, jako. Ano. Je pravda teda taky za komunistu, co jsme my zase zažili na chatě, že tam byl zase takový ten pionýrský tábor a tam to zase přeháněli takovou tu svoji, prostě, že to byla armáda a vím, že dokonce místní tenkrát na to nadávali, protože to prostě bylo jak panoptikum. Jo. Takže ono taky, ale jako dá se říct, že tam, kde to tak šlo s rozumem, tak to bylo dobrý, že jo. Ale byly vždycky takový ty extrémy občas. No dobře, ale a ty večery u táboráku? No je. A těch písniček, co jsme se naučili. Krásný, ano. To s kytarou. Dámy, jaký tenkrát byly párky? To ještě byly párky, to byly normy, no, takže tak opravdu to byl párek a ne piliny. No jo. No. Tak. A chtěla byli vidět dnešní dítě z Ešusu, jak musí, a ještě si ho musí umýt po sobě, že jo? Jasně, ano. No, nám nahodili prostě sběračku jídla do Ešusu a hotovo. Ano, muselo se to umýt. A dokonce my, když jsme byli na tom táboře, tak nám tam ráno hodili brambory, ty jsme si museli tady jako voškrávat. Jo, loupat, jo? Ano, my taky. Umýt to a pak jsme a hele. Ano, zeleninu a při pomocí kuchařce prostě. Ano. A nebo se šlo na borůvky a pak jsme měli borůvkový knedlíky. Ano, ano. Dobře. Já mám tak musel jsme měli nějaký podobný tábor. Ano, ale asi to byl takový standard. Ale budeme muset končit. Jani. Určitě, jasně, přesně, tak to bylo. Budeme muset končit, protože Lubomír jde do práce, tak aby to stačilo zpravou. Jasně. Zpracovat. Tak se mějte a taky, děkuju. Za taky, děkujeme za zavolání. Děkujeme. Hezký Velikonoce vám všem, vážení. Vám taky, děkujeme. Všem, ano, taky, nastavenou. Rodino, krásné Velikonoce pro všechny, hezky si to užijte a co možná nejmíň, aby to bylo náročný. Moje zase, Jana, aby nám nespadla do Skypu tady. Jani, tobě taky krásný Velikonoce. Mám taky. A budete hledat vajíčka, tak je nehledejte v peny, pro Boha. Jo. Ne, já budu mít slepice, už jsem domluvená s naším jedním posluchačem. Aha. Který má slepičky a my jsme se už domlouvali někdy, to bylo ještě loni, že bych si jich 5 vzala, tak už tady mám připravený kurník. A máš, a kde jsi sehnala kurníček? No, koupila, já nechala? Jsem ho koupila, aha. Koupila jsem ho, dali jsme ho dohromady, tady jsme s Vladimírem lezli po koleno. Tak, to necháme, takhle to je přece jenom Jo, a teďka jsme domluvení, že teda ty slepičky budou, takže já už se na ně moc těším. Ráno. Dobře. Tak jo. Jedi, krásný Velikonoce ti přeju, mějte se moc fajn i tvému synovi samozřejmě a vám děkuji. Všem, milí přátelé, také veselé Velikonoce. Mějte se hezky, přejeme veselé Velikonoce a doufejme, že to snad všechno bude brzy v pořádku. Naslyšenou. Tak, naslyšenou. Tak. Takže ještě to tady to. Takže děkujeme za přízeň. Já taky děkuju. Hezký večer. Taky Jani, ahoj. Ahoj, čau.